Tak přátelé, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní předvolební besedě s kandidáty SPD a Trikolory, s kandidáty do Europarlamentu. A rád bych vám je v krátkosti představil. Prvním je nejkrásnější člen dnešního panelu, paní Zuzana Majerová, předsedkyně. Dobrý den. Předsedkyně strany Trikolora, v minulosti poslankyně parlamentu České republiky, bývalá členka ODS, to zmiňuji proto, že na to následně navážeme. Před vstupem do politického života se pohybovala mimo jiné ve školství jako učitelka, jak ve veřejném školství, tak ve své soukromé jazykové škole. Druhým účastníkem je pan doktor Ivan David, poslanec Europarlamentu. V minulosti ministr zdravotnictví, bývalý člen ČSSD, před vstupem do politického života se dlouhodobě pohyboval přirozeně jako lékař ve zdravotnictví. Jeho specializací je psychiatrie, zastával funkci ředitele psychiatrické léčebny v Bohnicích, působil také jako uznávaný soudní znalec v oboru psychiatrie. Třetím účastníkem je pan inženýr Petr Mach, ekonom, vysokoškolský pedagog, v minulosti poslanec Evropského parlamentu, bývalý člen ODS, do roku 2007 zakladatel strany svobodných občanů a do roku 2016 její předseda, dlouhodobý kritik Evropské unie a autor knihy Jak vystoupit z EU nebo úskalí evropské integrace. A posledním účastníkem je pan inženýr Boris Latín, se specializací na IT technologie a žurnalistiku, člen brněnské SPD od jejího vzniku. A poprosím tedy o krátké úvodní slovo prvního z účastníků, panu Zuzanu Majerovou. Tak hezký dobrý den, nám bylo řečeno, že po tom úvodním slově už máme sedět, tak jen abyste věděli, kvůli těm kamerovým záběrům, tak už budeme sedět. Já jsem moc ráda, že jste mezi nás přišli si poslechnout, s čím do těch voleb jdeme navzdory tomu hezkému počasí venku. Jak bylo již řečeno, já jsem předsedkyní Trikolory, což od svého vzniku v roce 2019 byla vždy euroskeptická, vlastenecká, pravicová, konzervativní strana. A jelikož v minulosti ve volbách v těch posledních velice důležitých v roce 2021 propadlo přes milion hlasů, tak jsme se rozhodli a lidé nás také k tomu vyzývali, že je opravdu nutné se proti té pětikoaliční vládě začít spojovat ve smyslu spolupráce. A jelikož názorově, ať už pohledu v tom roce 20 to bylo téma toho nešťastného covidu, takže ať už v pohledu na covid, ať už v pohledu na konflikt na Ukrajině, ať už v pohledu pozice České republiky v rámci Evropy, jsme si byli s SPD velmi blízko, tak logicky jsme v těch volbách posléze, to byly volby komunální, už bez jakéhokoliv papíru na mnoha místech kandidovali společně a v rámci výsledku komunálních voleb jsme udělali nejlepší výsledek v České republice na počet zastupitelů ze všech stran. A jelikož tato spolupráce se vyplatila, tak jsme se rozhodli pro letošní všechny volby, počínaje eurovolbami 7. 8. června a na podzim potom senátními a krajskými volbami, tuto spolupráci utužit a kandidujeme společně na kandidátce číslo 3 SPD a Trikolora. Tolik za mě jako krátké představení a já předám slovo kolegům, kteří také řeknou něco málo na úvod. Druhého poprosím i pana Ivana Davida. Dobrý den, já jsem člen Evropského parlamentu, jsem ve frakci Identita a demokracie, což je taková konzervativní frakce, která je tedy vlastenecká, na rozdíl od druhé konzervativní frakce, která je trošku jinak zaměřená. Já jsem přesvědčen o tom, že
Dnes je potřeba dělit to politické spektrum podle toho, zda ti politici jsou globalisté, anebo jsou zaměření spíše vlastenecky, to znamená na spolupráci jednotlivých států podle vlastní dohody, což asi nám připadá jako přijatelnější. Jsem v zemědělském výboru, byl jsem požádán, abych usiloval o členství v zemědělském výboru, protože v minulém volebním období tam za Českou republiku nebyl vůbec nikdo, ale tentokrát jsme tam čtyři, nicméně zastáváme různé názory, protože patříme k různým frakcím. Takže já myslím, že to na úvod stačí, když to bylo velmi stručné. A teď by dostal slovo asi lídr naší kandidátky, pan inženýr Mach. Dobrý den. My jsme pojali ty naše úvodní slova velmi stručně, protože se těšíme především na diskuzi s vámi. A my kandidujeme jako koalice SPD a Trikolora do Evropského parlamentu samozřejmě proto, že pozorujeme, jak naše vláda kazí, co může, jak na té národní úrovni. Vemte si, jak strašlivým způsobem zadlužuje tuto zemi, zvyšuje daně, není schopná řešit reálné problémy a na té evropské úrovni potom podporuje migrační pakt, podporuje ty green dealové regulace a tak dále. A my, abychom tady tomu všemu čelili, tak je potřeba na všech úrovních napínat úsilí. Takže já jsem rád, že jsme tady ve Znojmě, kde SPD napíná úsilí, kde má své zastupitele a účastní se městské rady, to znamená městské vlády, a musíme být zastoupeni i na krajské úrovni, co nejvíc na národní úrovni a samozřejmě i na té evropské úrovni. Takže my jdeme do těch voleb do Evropského parlamentu jednak s tím, že je potřeba využít každou příležitost, jak můžou voliči ukázat vládě, že s ní nesouhlasí a ty evropské volby jsou prostě tou příležitostí, ale hlavně, jak posílit ty konzervativní euroskeptické hlasy na úrovni Evropského parlamentu. A my máme takový nemalý cíl, ty nejstrašnější věci prostě nabourat, zbourat, to znamená, budeme schánět podporu pro kompletní zrušení migračního paktu, pro kompletní zrušení Green Dealu a máme k tomu ty nejlepší. Podpořeny dalšími
dalšími politiky mimo tu naši skupinu. Takže samozřejmě můžete asi tipovat, že maďarský Fidesz nebo Polská právo a spravedlnost a mnoho dalších bude spolu s námi hlasovat proti Green Dealu, proti migračnímu paktu, ale ne jenom oni. Takže my jsme v současnosti jako SPD Trikolora v České republice a vůbec strany této naší skupiny neboli frakce lídry tady těch myšlenek, že Green Deal je špatný, že evropská integrace se prostě úplně vymknula, že to je špatně, že migrační pakt je špatně. A máme jedinečnou šanci tady ten neblahý trend, který vede jenom k úpadku, k ohrožení naší bezpečnosti, tak máme jedinečnou šanci tento neblahý trend zvrátit. My jsme vás přišli vlastně požádat o pomoc, o hlas a jsme připraveni vysvětlit vlastně každý detail toho, co může jenom kousíčkem s těmi evropskými volbami souviset a těšíme se strašně moc na diskuzi s vámi. Děkuji za úvodní slovo Petra Macha a poprosím o posledního účastníka, pana inženýra Fotky. Tak, dobrý den, jsem rád, že jsem tady opět v krásném Znojmě na naší jižní Moravě. A asi bych navázal na to, co říkal náš lídr Petr Mach. Ono je to vlastně o tom zaostávání. Ti lidi, jak tam jsou dlouho, jsou zažraní do těch struktur, jsou si tak jistí tou svojí mocí, že vlastně jim vůbec nepřijde, že by oni, že by se nějak měli snažit a něco taky dělat. Jo, a ono je takové přísloví, platí o lidech stejně, jakoby i o těch subjektech. Někdo se narodí jako tvořitel a někdo jako ničitel. To znamená, mně se zdá, že oni se nesnaží rozvíjet jak na naší národní úrovni, tak i na té evropské, ale oni ani nechtějí, aby prostě se zachovalo to, co funguje. Jo, když to třeba přirovnáme tady na Znojmo, pěstuje se tady hodně vína, no a jako ten nový zákon, který projednávají o zdanění toho tichého vína, tak oni si myslí, že vyberou víc peněz na daních, protože potřebují lepit ty svoje špatné politické kroky. Ale co se stane? A my už to vidíme i na inzertních... Legitimní je v podstatě nemožné. A samozřejmě je nutné neustále zmiňovat a akcentovat základní a principiální postoje volebního bloku SPD a Trikolora, to v každém případě. Ale mimo to mi snad dovolí účastníci, naši kandidáti, účastníci dnešní diskuze, jsem si pomohl
otázkami, se kterými se setkávám ve veřejném prostoru, na různých setkáních a vlasteneckých akcích. Zkrátka, rád bych využil dnešní besedy k zodpovězení toho, co rezonuje mezi lidmi, ať už mezi našimi voliči, nevoliči, anebo potenciálními voliči. Souhlasíte? Děkuji, že souhlasíte. Všimněte si, jak jsem si odpověděl sám a já jsem vám chtěl demonstrovat. Jedna z instrukcí byla, aby ta beseda nebyla příliš nudná. Chtěl jsem vám demonstrovat tím, jak jsem si sám odpověděl na tu otázku kladně, jak funguje Evropská unie. Protože pokud by nesouhlasili, tak by tu otázku kladl tak dlouho, až by souhlasili. Tak jako to udělala Evropská unie ku příkladu směrem k Irsku, jo, kde nesouhlasili. Dvakrát, po třetí už souhlasili. Tak to jen tak na odlehčení. Vy jste se už tady toho v těch úvodních slovech lehce dotkli, jak Petr Mach, tak Zuzana Majerová. A první otázka nebo námět na první vstup je následovný. Vy jste už mluvil o tom, že ty dlouhodobé priority SPD, které se dlouhá léta akcentují a všem jsou velmi známé, najednou z nenadání přebírají různé nově vzniklé nebo resuscitované strany. Vy jste teda mluvil o souvislosti se stranami zahraničními, ale já teď smířím k nám dovnitř a prezentují je, jako by zrovna něco objevili a jako kdyby zrovna teď byli ti praví bojovníci, kteří se za to budou stavět. Tak první otázka je, souvisí to s tím sjednocováním, s tím voláním po sjednocení a souvisí to s upřímností těch snah po nějakém zázračně nalezeném vlastenectví těch nově vzniklých, případně resuscitovaných stran. Jaká je, paní Zuzano Majerová, tvoje zkušenost s těmito nově vznikajícími subjekty a jaký je tvůj názor na upřímnost těchto deklarovaných postojů? Tak to pře otázka byla na mě, tak já se samozřejmě velmi ráda vyjádřím, co nejupřímněji mohu, jinak to stejně ani neumím. A já spoustu těch lidí, kteří zakládají ty strany za poslední dva roky, znám daleko déle, než je znají lidé z toho mediálního prostoru. Někteří byli i naši bývalí členové, někteří jsou i bývalí členové SPD. A samozřejmě teď před těmi volbami do Evropského parlamentu a v politice se tady tento modus operandi, to znamená takovéto tříštění hlasů a takzvané účelové neboli řízené opozice vždycky velmi vyplatily. Takže a jelikož v politice, jak se říká, nic není náhoda a vše má svou symboliku a význam, tak se tady nabízí, že z těch, protože letos kandiduje 30 uskupení, z nich 4 jsou ta vládní a 26 je vlastně v rámci té opozice, což je, dá se říct, velice problematické pro běžného člověka, který sdílí stejný pohled na situaci, který je kritický k současné vládě, který je kritický k tomu, jak tato vláda dělá možná vše pro sebe, každopádně vše dobré pro Brusel, vše dobré pro Washington, vše dobré pro Ukrajinu, ale rozhodně nic dobrého pro české, moravské a slezské občany. A v rámci té opozice tudíž ten člověk má tu pestrou škálu a je pro něho složité si vybrat. Já nechci být konkrétní, protože si myslím, že každý člověk věří pouze tomu, čemu věřit chce a mým úkolem není přesvědčovat, proč nevolit druhé, ale ba naopak přesvědčit, proč my jsme ti praví, komu by měli dát hlas. A na to mám velmi jednoznačnou odpověď, protože ty průzkumy, a můžeme si o nich myslet absolutně cokoliv, dokonce jeden z mých kolegů vždycky říkal, že i fotbalový rozhodčí je daleko čestnější než kdokoliv, kdo dělá průzkum veřejného mínění. Nic proti fotbalovým rozhodčím samozřejmě. Ale jenom na takovou ukázku, ale když se na ty průzkumy podíváte a když i zohledníte tu statistickou chybu, kterou oni uvádějí +3, -3%, tak je tam naprosto zřejmá jedna věc. To,
že hlas SPD a Trikoloře v žádném případě nepropadne. A ta zkušenost s těmi přes milion propadlými hlasy, jak jsem říkala na úvodu, kdy opravdu nedošlo k naplnění toho, co lidé chtěli, kdy díky tomu, že propadlo přes milion hlasů, tak vlastně máme vládu, kterou máme. Je to díky tomu, že jejich hlas nedostal naplnění, tak si myslím, že by lidé opravdu už neměli v tomto ohledu riskovat. A když vezmu ten poslední průzkum veřejného mínění, myslím, že dnešní nebo včerejší, pokud se nemýlím, tak tam máme SPD 10, nevím, proč to takhle dělí, když to jsou volby do Evropského parlamentu, ale dejme tomu SPD 10, Trikolora, dle toho výzkumu 1,5, což je ale dohromady v každém případě 11,5%, a my si věříme na daleko víc, protože ta synergie těch voličů, kteří zároveň už tenkrát nebo v dřívější době byli na tom rozmezí, mám to dát SPD, mám to dát Trikoloře, tak tyto obavy v současnosti řešit nemusí, protože ví. Ostatní zástupci té opozice buď lavírují kolem těch 5%, anebo jsou pod hranicí těch 5%. A já sama za sebe se nebojím riskovat ve svém osobním životě, ale ve věcech státnosti, ve věcech naší budoucnosti, ve věcech budoucnosti našich dětí a naší země. A když vidím, jak tato vláda to všechno vede zugrund, si myslím, že už není čas na to riskovat, jestli to vyjde a nevyjde. A jelikož program SPD a Trikolory je od počátku neměný, my jsme ty stanoviska nikdy v průběhu kampaní neměnili, nikdy jsme je neměnili jinak před volbami, jinak po volbách. Stále si držíme tu stejnou linii a stále říkáme to též. Takže u nás máte tu jistotu, že jednak náš hlas nepropadne, jednak si stojíme za tím, co říkáme, a jako poslední, naprosto zásadní, jediná SPD ze všech stran v České republice, je v té euroskeptické frakci v rámci Evropského parlamentu, která se jmenuje Identita a demokracie, jejíž součástí jsou právě, jak byly zmiňované, Marie Le Pen, AfD v Německu, Wilders v Holandsku, Salvini v Itálii, Svobodní v Rakousku. My jediní. A za každou zemi v těch frakcích může být vždy jedna a pouze jedna strana. SPD tam již je. Ty ostatní strany, které na opozici jsou, v žádných frakcích ještě zakotvené nejsou, a nové frakce v těch jednotkách lidí, kteří by se tam dostali, ani zakládat nemohou. Takže budou buď nezařazení, anebo se budou muset přidat do jiných frakcí, které už ale nehájí to, co hájí SPD a Trikolora, a to je, že Česká republika je na prvním místě. Počkej, vážená paní Majerová, vy tady snad chcete naznačit, že slibují něco, co nemohou splnit, že se budou tak bít za ty české zájmy a dosáhnou jakýchsi výsledků v téměř 800 členem parlamentu jako ojedinělí samotní bez příslušnosti k nějaké frakci? Já už jsem v politice příliš dlouho a ano, říkávali mi, že jsem naivní nebo idealistická, každý to pojmenovává jinak, ale to, že lež se stala nedílnou součástí proslovu jak vládnoucí pětikolky, tak spousty lidí z opozice, to je bohužel realita současného života. Děkuji. Pane doktore, lze mluvit o tom, dotaz na vás jako člena Europarlamentu, případně Petra Macha, lze mluvit vůbec o tom, že Česká republika má v Europarlamentu 21 zástupců, nebo jsou nám bližší spíše strany, které se tolik nezhlížejí v tom fanatismu směrem k eurofederalismu a superstátu a mluví o spolupráci suverénních, svébytných národních států?
No, je mi to líto konstatovat, máme 3% poslanců v Evropském parlamentu jako Česká republika, ale upřímně řečeno v tom smyslu, jak bychom chtěli působit, jsme zcela ojedinělí, protože taková frakce, která vlastně nepodporuje ten hlavní proud, to znamená frakce konzervativní, tak v ní jsou ODS a víte, že u nás tvoří osu vlády, jako paradoxně. Takzvaná opozice, to jest hnutí ANO, je vlastně ve frakci Renew, který se říká liberální nebo Macronovi liberálové. A to je frakce, která patří, abych tak řekl, k té vládní koalici v rámci Evropského parlamentu společně s lidovci. Tady bych chtěl opravit, že každá frakce si může nastavit vlastní pravidla, takže lidovci to pravidlo nemají, že tam za každou zemi může být jenom jedna politická strana, takže za Českou republiku jsou tam tři. Je to KDU-ČSL, TOP 09 a Starostové. A další strana jsou socialisté. Já bych to rozdělil tím způsobem, že jsou tady ty globalistické strany, které usilují o podporu v podstatě nadnárodních korporací, které celý ten proces v Evropské unii řídí. Vlastně jsou v podstatě takovými zřizovateli Evropské unie. A pak je tady skupina užitečných idiotů, která je podstatně širší. Tam patří socialisté, většina těch liberálů, protože vedle hnutí ANO v té liberální frakci je například Progresivné Slovensko, je tam předseda výboru pro životní prostředí, což je tedy zelený fanatik a tak dále. Takže zase dvě třetiny této frakce jsou užiteční idioti a zbytek jsou buď to tedy globalisté, anebo tedy ANO, víme, jak to s těmi jejich postoji je. Pak tam máme frakci zelených, to jsou opravdu užiteční idioti bez jakýchkoliv dalších přívlastků, včetně českých pirátů. Pak je tam frakce levice, která má 38 poslanců a dozvěděli jsme se od Kateřiny Konečné, že tam vlastně patří a nepatří. Jsou taky užiteční idioti ve většině otázek, zejména pokud se jedná o Green Deal. A Kateřina Konečná cítí, že hlasuje často proti nim, takže říká, že se rozdělí. Tak já už nevím, na co by se dál dělili, protože každá ta frakce musí mít nejméně 7 národních delegací. Takže ta situace je poměrně nepřehledná, ale bohužel s tou naší orientací jsem tam sám a stejně hlasuje i generál Blaško, který doteďka jsem nepochopil, proč říkal ty nesmysly, že jsme ho s Tomiem Okamurou podrazili a proto tedy odešel z SPD. Nikdy jsem to nepochopil, nikdy neřekl, v čem jsme ho podrazili. Naprosto nechápu tedy jeho myšlenkové pochody, nedá se nic dělat, ale hlasuje velmi podobně. Jo, takže jsme často jediní dva, protože ANO lavíruje a ty ostatní někdy lavíruje i ODS, ale to je to ODS, které je v Evropském parlamentu, chová se často velmi odlišně od toho, jak se chová ODS v České republice jako hlavní vládní strana. Jo, takže ta situace je poměrně taková roztříštěná, poměrně málo přehledná, ale bohužel ten náš směr zatím hájí málo poslanců. A bylo tady řečeno, že očekáváme po těchto volbách, že tedy značně posílíme. Je to nepochybné, je řada zemí, kde, protože existuje Evropská politická strana Identita a demokracie, není to jenom frakce v parlamentu, která má celou řadu národních delegací nebo politických stran, které jsou v ní zastoupeny a řada z nich, které byly dosud mimo Evropský parlament, tak se tam nepochybně dostanou.
jako například v Portugalsku, Řecku, Rumunsku a dalších zemích. Takže nepochybně posílíme. Jsem trochu skeptický, jestli se nám podaří vyrovnat tu dosavadní většinu nebo dokonce dosáhnout toho, že převládneme, ale uděláme pro to maximum. A je tady ještě jeden podstatný pohyb. Totiž kdysi existovali politici, kteří vytyčovali nějaký směr podle toho, jak vnímali společnost, jak se mění, jaké má potřeby a kam by měla směřovat. A vedle toho byli politici, kteří se snažili zjistit, co by tak lidé chtěli slyšet a podle toho se vyjadřovali a nechtěli být prostě těmi posledními, kteří vylezou ze zákopu, jak se říká v armádě. Jo, ale dneska prostě tento způsob jednání převládá a spousta politiků s tím, jak v jednotlivých zemích dochází k problémům, tak náhle prozřeli a jsou kritičtí k tomu, pro co ještě nedávno hlasovali. Takže je dost možné, že i politici z jiných frakcí, z jiných politických stran změní názor a dosáhneme změny toho velmi nepříznivého směru, který teďka Evropská unie nabrala. Děkuji za smutnou odpověď, ze které mi teda vychází odpověď na tu původní otázku, zda lze považovat 21 českých zástupců za zástupce České republiky. Ne. Jak jsem správně pochopil. Jistě, že ne, protože jsou za různé strany ano. Hájící rozdílné globalistické zájmy. Ale ono by to ani tak nevadilo. Samozřejmě i v těch jiných zemích, jako je nějaká euroskeptická strana, která je teď na koni a jsou tam ti vládní, kteří prosazují ty stejné šílenosti jako naše vládní strany. Takže tomu bych se nedivil. Problém je v tom, že ta naše národní reprezentace, to znamená vláda, která má taky svoje slovo v tom rozhodování, tak ta nás neustále zrazuje. Ta má hájit český zájem. A já to řeknu například, vlastně je to něco jako u nás, když se rozhoduje, tak máme dvě komory, poslaneckou sněmovnu a pak ty věci ještě musí projít senátem. Tak v té EU to je tak, že co navrhne komise, tak musí projít Evropským parlamentem, teď se to tam nějak rozděluje, zatím jim všechno procházelo, ale mají to nahnutý a vědí to, a pak to musí projít takzvanou radou EU, nebo radou ministrů, jak se tomu říkalo, a tam zasedá zástupce každého členského státu. Teď každý při tom hlasování má jinou váhu hlasu, to udělala ta neslavná Lisabonská smlouva, že tedy větší mají větší váhu, menší mají menší váhu. Můžeme tam být snadno přehlasováni, ale když pozorujeme, jak se ta naše vláda chová, ta, která má hájit náš český zájem, tak se tomu divíme a prostě mně to musí připadat, jakože oni nás zrazují, jakože to jsou zrádné strany. A tady pan poslanec Ivan David řekl, že třeba taková ODS, že se chová vlastně tak zvláštně, že někdy jejich zástupce v tom europarlamentu se nějak vyjádří nebo i hlasuje tu a tam proti některé části Green Dealu nebo migračního paktu. Ale pak máme naši vládu doma, kde s posvěcením premiéra a celé vlády jezdí ministři vyslaní, ne za sebe, ale za tu vládu s mandátem vlády a tam nás zrazují. A oni nám říkají, migrační pakt neobsahuje kvóty, přitom on kvóty obsahuje. Pak nám říkají, i kdyby migrační pakt měl kvóty, tak my máme výjimku, protože máme tady 300 tisíc Ukrajinců. Žádná výjimka tam není. Oni to takhle tvrdí. Teď to tam vlastně jezdili navrhovat, když bylo české předsednictví a hlasovali tam pro. Pak se začali zdržovat, ale říkali, my se zdržujeme kvůli nějakým věcem, ale rozhodně ne kvůli kvótám, ty tam totiž podle nich nejsou a rozhodně ne kvůli výjimce, to tam zase říkají, že tam je a ona tam není. Takže oni nás zrazují na úrovni té Evropské rady. To stejné ke Green Dealu, takže můžeme sice slyšet Vondru, že se mu nelíbí zákaz aut na spalovací motory, ale pak vidíme naši vládu, která jede na tu radu ministrů a tam hlasuje pro zákaz výroby aut na spalovací motory. Prostě tohle je realita, takže nás tam zrazuje vláda. My potřebujeme samozřejmě, aby po našich příštích volbách byl zástupce České republiky v radě, zástupce, který bude hájit zájmy České republiky, to znamená ideálně někdo za SPD Trikoloru, ale to bude boj, který se bude odehrávat v našich poslaneckých volbách a věříme, že tak, jako se to může obrátit u nás, tak se to může postupně obrátit i v těch různých národních volbách, v těch momentech, kdy budou. Ale zároveň potřebujeme, aby byla ta naše konzervativní, euroskeptická většina v Evropském parlamentu. Takže je to těžký boj. Samozřejmě
jsou tací mezi námi, jako třeba já, kteří, kdyby to šlo, tak bychom hlasovali pro vystoupení České republiky z EU. Ale než se nám to povede, dokud se tak stane, tak samozřejmě přeci nenecháme na sebe padat všechno to, co z toho Bruselu na nás padá. Jo? Přeci to nenecháme, takže my se tam tomu musíme aktivně bránit a ukazovat na tu zrádnost. No a ODS, to je přeci jako úplně zrádná strana. Ona říkala, už já to vzpomínám, v roce 2009 říkal Topolánek, Lisabonská smlouva, to je shit, jo? To je anglický slovo nějaký sprostý, jo? A chtěl tím říct, že to není pěkná smlouva. No a potom nechal vytesat svůj podpis do kamene někde v Lisabonu, v Portugalsku, a říká, jak je pyšnej na to, že tedy Česká republika jeho podpisem schválila tu Lisabonskou smlouvu, která nám vzala právo veta asi prostě ve 20 oblastech, kvůli ní prošel prochází teďkon ten migrační pád, která nám zmenšila tu váhu hlasu na jednání rady a tak dále. ODS, která vždycky slibovala jakože nezadlužování a nižší daně a vždycky dělala pravý opak, zadlužovala a dělala větší daně. Takže je z mého pohledu smutné, že prostě pořád jsou nějak voliči, kteří, já nevím, jestli nevidí ten rozpor, ale prostě je to tak. No. Já bych ale řekla, že v okolních zemích ho vidí. Já tady tohle jenom doplním, protože jak jsme mluvili a hodí se to k této otázce ještě dořeknout, protože to nikdo z kluků kolem ještě neřekl, tak jsem si řekla, že to doplním, že my vlastně po těch 20 letech v Evropské unii máme unikátní příležitost, aby právě ta naše frakce, ve které jsou euroskeptické strany, a vyjmenovali jsme je už tady, takže může opravdu přečíslit tu nadvládu letos poprvé, tu nadvládu socialistů a lidovců. Protože když se podíváte, nejenom Marie Le Pen ve Francii pravděpodobně bude prezidentkou, ale Geert Wilders taky vyhrál volby v Holandsku. Slováci, kteří nejsou zařazeni, tak se jim již dvakrát podařilo vyhrát volby. A proto já říkám, ta Evropa kolem nás už se probudila. Já myslím, že je řada na nás. Pane doktore, já bych teda nakousl další okruh otázek, kterému se nelze nevyhnout. A jsem rád, že doteď jsme se o tom nezmínili, protože přednedávno jsem byl účasten nějaké diskuze s jedním z představitelů vládních stran a s ministrem zahraničních věcí a fascinovaně jsem prvních 10 minut poslouchal, když ministr zahraničních věcí České republiky mluvil souvisle pouze o Ukrajině. No, takže to mě docela překvapilo, ale v každém případě bych se rád zeptal, protože vím, že se té problematice intenzivně věnujete, jakým způsobem vidíte vy pokračování toho konfliktu a hlavně, jaké jsou postoje SPD směrem k tomu ukrajinskému konfliktu? No, my jsme tady doktoři dva, protože pan inženýr je taky doktor. Jestli se někomu něco stane, já nikomu nepomůžu, jo? To je doktorát ekonomie, takže neomdlívejte. A když omdlíte, tak za psychiatrem. Právě, tady jenom hlava. Hned, co se proberete, tak za psychiatrem. Já mám kurz první pomoci, kdyby náhodou. A kdo má čip v mozku, tak za mnou, já jsem majťák. Takže nejdřív trochu k té zahraniční politice, což není můj obor, nicméně jsem byl zděšen úrovní našeho ministerstva zahraničních věcí, přesněji řečeného představitelů, když jsem byl Tomiem Okamurou delegován na jednání místo Jaroslava Bašty, asi před 2 lety, nebo když tam byl ministr, tuším, Kulhánek se jmenoval, jo, nějak jistou dobu. A oni tam pozvali zástupce všech parlamentních politických stran, aby řešili jejich vztahy s Ruskem. A teď se tam všichni, kromě tedy komunisty Filipa, předháněli v tom, jak strašně nenávidějí Rusko a co všechno proti němu udělají, jak co všechno zakážou, a jak se proti Rusku vymezí. A potom dostal slovo pan ministr Kulhánek a řekl, že s Ruskem máme dva problémy, jo, ve vztazích s Ruskem.
dva takový zásadní problémy. Jedno je budova velvyslanectví v Rusku a druhý problém je Český dům. Tak jsem jako z toho byl zděšen a zástupce našeho velvyslance pro obchod řekl, že naštěstí obchod s Ruskem je zcela bezvýznamný a ještě ke všemu dovážíme jenom uhlovodíky, které vlastně nám škodí, takže pokud nebudeme s Ruskem obchodovat vůbec, takže to bude jenom ku prospěchu. Zatímco já jsem tedy poukazoval na to, to bylo před válkou, poukazoval na to, že Rusko by snad jako mělo být pro náš průmysl a obchod příležitostí a že pokud je tedy tak malý objem obchodní výměny, takže to je něco, nad čím bychom se měli vážně zamyslet. Takže jako já jsem jaksi z té úrovně jednání byl naprosto zděšen, měl jsem pocit, že se mi to snad jenom zdá. Jo, takže to je jedna záležitost. Pokud se jedná o ten vztah k Ukrajině, no tak nebudeme nějak zastírat, že asi všichni se shodneme na tom, že to není primární jaksi iniciativa Ukrajinců, že by se prostě rozhodli, že změní vládu. Vždyť přece paní Viktorie Nuland se chlubila, že investovali 5 miliard dolarů do změny režimu na Majdanu, že se jim to teda podařilo, že jsou úspěšní, že tam dosadili takovou vládu, jak jsem se dozvěděl od našich europoslanců zcela demokraticky, která prostě zakazuje politické strany, zakázala ruštinu, zakázala řadu médií, pronásleduje politické odpůrce nebo ti, kteří s ní nesouhlasí a která prostě se nechala dotlačit do toho, že útočila na civilní objekty té části Ukrajiny, která je tradičně ruskojazyčná, což a jenom proto tedy, že tam žijí Rusové nebo rusky mluvící lidé. Oni v Rusku mají lidé často dvojí identitu, že se jednak hlásí k nějaké národnosti, která může být neruská a vedle toho jsou Ruskyje, jsou taky se cítí být současně Rusy. Takže no, dovolte mi spousta do toho, Ukrajinců mi současně toho, se pokládá za Rusy. Jo. No, dovolte mi do toho krátce vstoupit, aby to pochopili i ti, kteří nám nejsou nakloněni. Je to v podstatě obdoba Američanů, kteří se také cítí být Latinoameričany, ale Američany. Nebo přistěhovalci z Irska, nebo odkudkoliv, ale Američany. Já si myslím, že to není nepodobné, aby to pochopili i ti, proti kterým stojíme. Takže ten konflikt je britsko-americký konflikt s Ruskem. Jde tam o jaksi nerostné suroviny na Sibiři, jde tam o obrovské zásoby vody, o možnosti v zemědělství a jde tam hlavně o riziko, že pokud by se Evropa se svou jaksi tradiční vzdělaností technologií a tak dále spojila s Ruskem a jeho surovinovými možnostmi, že by mohli ve spojitosti s Čínou konkurovat Spojeným státům. Takže bylo potřeba jaksi přerušit tento vztah. Víme, že pan prezident Biden se chlubil, že pro ně nebude problémem prostě zrušit plynovod Nord Stream, a také nějak záhadně, jak si vybuchl následně poté. Takže vidíme, že ty snahy jsou trošku jiné a stále slyšíme v Evropském parlamentu, že Spojené státy jsou náš klíčový partner a že je potřeba posilovat naši transatlantickou spolupráci. Ale že by tedy Spojené státy se chovaly k Evropské unii, k zemím Evropské unie, k jejím občanům nějak přátelsky, to se mi tedy vůbec nezdá. Je to přesně naopak. Evropská unie tím, že přešla na energetické suroviny ze Spojených států a z dalších států a vlastně těmi
těmi protiruskými sankcemi dosáhla zvýšení cen energetických surovin energií, tak nesmírně poškodila hospodářství v Evropské unii, které tedy svým rozvojem zaostává za Čínou, Spojenými státy a řadou vyspělých zemí. Oni, pane doktore, ještě nazvali molekuly svobody, ten plyn vlastně z Ameriky. Tak je dražší, ale jmenuje se molekuly svobody. No tak oni spoléhají na blbce, jako co jiného jim zbývá. Takže tady ještě ten podstatný problém, že oni, ta druhá strana, globalisté, mají ve své moci většinu médií, většinu vlivných médií, takže oni dokážou těmi metodami, které používal Goebbels, takzvaně dosahovat souhlasu. A spousta lidí, kteří si sami autonomně jaksi nehledají zdroje informací, tak jaksi snadno podlehnou tomu, že to, co zaslechnou, když jdou kolem televize, tak je to tedy správná pravda a nemá cenu žádným způsobem jí zpochybňovat. Jo, protože jsou to i osobnostní rysy z hlediska psychologie. Někteří lidé jsou tak nastaveni, že když něco slyší, tak to automaticky akceptují. A jsou lidé, kteří když něco slyší, tak si kladou otázku, jestli je to vůbec pravda, a zkoumají ty premisy. A ti lidé prvního typu, když zase slyší něco opačného, tak to v té hlavě vymění za tu předchozí informaci, takže nemají žádný problém přejít od katolické církve ke komunistické straně a pak třeba z lásky k Rusku, k nenávisti k Rusku, a jsou to pořád titíž lidé, prostě proto, že akceptují to, co se jim zrovna říká. A tito lidé jsou jaksi nezastupitelnou a podstatnou silou těch, kteří se snaží nás ovládat. No, protože my si musíme přiznat, že lidi, kteří kriticky uvažují, je menšina, a spousta lidí začne kriticky uvažovat teprve v okamžiku, kdy narazí na problémy a narazí na rozpory. A slyší něco, s čím mají osobní zkušenost, a řeknou si, no když oni mě lžou v této věci, no tak jak mám jim věřit jako v jiných oblastech? Takže takhle to vidím, já vím, že jsem se trochu odchýlil od tématu, ale prostě pokud bych se tedy vrátil k té otázce týkající se Ukrajiny, tak já vždycky zdůrazňuji, že hovoří-li se o podpoře Ukrajiny, tak musíme rozlišovat, jestli chceme podporovat občany Ukrajiny, ukrajinský lid, anebo ukrajinský režim, protože ti Ukrajinci, ty tady budou stále, ale ten režim zmizí. Ten zmizí, protože bude nutně neúspěšný. Takže my bychom měli stát na straně ukrajinského lidu, i když je do značné míry jaksi zmanipulován tou propagandou, která tam dlouhodobě působila. Ale já jsem přesvědčen o tom, že ta tradičně vysoká vzdělanost na Ukrajině, která je u nás podceňována, ale je to tak, ty univerzity tam mají vysokou úroveň, byla tam celá řada velmi kvalifikovaných výrob, a tak Ukrajina je současně zemědělskou velmocí, takže ta Ukrajina, která je potenciálně nejbohatší zemí Evropy, takže se zase vrátí k jakémusi normálu. A my bychom neměli podporovat ten režim, který Ukrajinu dlouhodobě poškozuje. Děkuji. Já ještě dřív, než Petr Mach se mě tady požádal, že by se ke stejnému tématu taky chtěl vyjádřit, jenom na obhajobu Ivana Davida a jeho postojů a postojů SPD k této otázce z bezpečnostních důvodů, protože víme, v jaké situaci žijeme. V podstatě to koresponduje s názory Roberta Kennedyho, který mluví o tom, že ta válka se nikdy neměla stát, že Rusové si tu válku nepřáli. Přesná citace je, že se snažili opakovaně urovnat za podmínek velmi výhodných pro Ukrajinu i pro Spojené státy ten konflikt. Tak to jenom na dovysvětlení, protože abychom se nedočkali nějakých zlých podání, poněvadž by si museli i Roberta Kennedyho pozvat. Ale vy jste se k tomu chtěl, pane Machu, vyjádřit. Jo, já myslím, že si myslíme všichni, co jsme na té kandidátní listině, a všichni členové SPD a Trikolory, v zásadě to stejné ve věci tohoto konfliktu.
A narážíme na to, že ta protistrana, teď myslím zastánci vládní pozice, jako mají před něčím oči zavřené. A ta historie samozřejmě nezačala v únoru 2022, nezačala tou invazí Ruska na Ukrajinu. A co je naším zájmem jako České republiky? No, zaprvé, aby jsme nebyli tak zavlečeni do té války, že by to bylo na úkor našich občanů, což asi často je ve smyslu výdajů skrze státní rozpočet, abychom nebyli zataženi do odvodů, protože samozřejmě ty tlaky sílí. Tak prezident Macron říkal, bude potřeba tam poslat vojáky, abychom té Ukrajině pomohli. Prezident Pavel říkal, měli bychom tam poslat vojáky, pak dodal, ale jenom jako takovou pomoc technickou nebo něco takového. Ale té Ukrajině samozřejmě docházejí lidé, bojovníci. A teď se stupňuje tlak ze strany ukrajinské vlády na to, aby získali ty prchlé muže, kteří jsou v Litvě, v České republice, na Slovensku, takže oni stupňují tlak, pozastavují jim diplomatické služby, aby si museli když tak propast dojet na Ukrajinu, pak už by nemohli vycestovat. Takže jí chybějí lidi. No a samozřejmě, komu dojdou první lidé, tak ten asi bude mít tendenci tu válku prohrát. A Rusko má prostě více mužů než Ukrajina, protože je větší, to je jenom jednoduchý počet. A když ten konflikt vznikal, rodil se, on se rodil samozřejmě desítky let, je to dáno všechno historicky, tak co má dělat lídr nebo prostě vedení státu, když je tendence, že se mu nějaká provincie chce odštěpovat, že tam jsou separatistické tendence. No, může se snažit za každou cenu to hájit, bránit, nebo může diplomaticky vyjednávat o nějaké míře autonomie nebo něco takového. No a nebo prostě buď může být válka, nebo může se to řešit mírově. A historie na celém světě nám ukazuje různé příklady tohoto typu. Tak například, když se rozpadala Jugoslávie, tak to vedení Jugoslávie v Bělehradě si myslelo, že musí uhájit tu Jugoslávii, jinak, že se jim to rozpadne prostě a ten velký stát zmizí a budou z toho státečky. No takže se jugoslávská armáda, řekněme dominantně ovládaná srbským vedením, snažila tu Jugoslávii uhájit. Takže vedla válku krátce proti Slovinsku, pak proti Chorvatsku, pak se táhla válka v Bosně. A výsledkem byly samozřejmě miliony mrtvých a uprchlíků a nakonec se to nějak rozdělilo. Mimochodem, když viděli čeští a slovenští reprezentanti našich států a států federálce ten vývoj v Jugoslávii, tak když se objevily ty separatistické tendence na Slovensku, že by Slováci většinově asi chtěli Československo opustit, tak Klaus Mečiarem, protože tady visel ten strach toho jugoslávského vývoje, tak vlastně se rozhodli, že se rozdělí ta země mírovou cestou, že se domluvíme, budeme spolu dál přátelit a můžeme mít dva nezávislé státy. Takže jsou různé příklady z historie, no ale když se začaly odštěpovat Luhanská republika a Doněcká republika a Krym, tak vlastně ukrajinské vedení jako nebylo srozuměno s tou variantou, že by se tam dala větší autonomie, nebo že by se tam uspořádalo referendum, jestli je víc těch, kdo chtějí samostatnost nebo k Rusku, nebo zůstat pod Ukrajinou. Prostě to nepřipouštěli. Já když jsem říkal zpátky v době, kdy jsem byl ještě europoslancem a byla ta první krize, kdy se vedl spor o Krym, tak já jsem měl tendenci říkat, to není tak jednoznačné, jak tvrdí, řekněme, ta strana vládní, že je jako nějak jednoznačně dané a priori právo Ukrajiny na celistvost té země. Ano, to je jedno právo, ale pak existuje zase právo nějakého národa na sebeurčení a nemůže nikdo zhora to prostě rozřešit nějakým soudem. To prostě závisí na tom, co převáží, kdo má větší sílu, kdo má větší schopnosti. To znamená, že někdy převáží prostě to právo na sebeurčení a ti lidé, kteří se chtějí osamostatnit, tak to uhájí. Takhle vzniklo Československo v roce 1918. Takhle vznikly Spojené státy nezávislostí na Británii. Takhle vzniklo Irsko. Mohl bych pokračovat. Já bych si dovolil ještě precedent Kosova. A Kosovo, další problém. Takže je dobře, že takhle můžeme vidět trošku do historie. A Kosovo je speciální problém, protože tam došlo k narušení toho křehkého mezinárodního práva.
a který dalo cestu tady těm cestám. To znamená, nelze jednoznačně nějak z hora nebo z pohodlí Prahy říct, že to právo je na straně Ukrajiny držet si Krym, ano, z jistého pohledu ano, a nebo že to právo je na straně Krymanů se oddělit. Ne, to se nedá takhle z hora říct. Jako nemůžeme říct, že Rakousko mělo právo na české země a Slovensko. Jakože nemůžeme říct, že a priori Británie měla právo na Spojené státy v Americe, na americké kolonie a tak dále. Takže jestliže se Ukrajina rozhodla, že si je chce uhájit jako součást Ukrajiny, tak se na to asi cítila, prostě to si asi vyhodnotili, že je lepší vést tu válku, ale mně to připadá, jakože na to nemají upřímně řečeno. Jo? Já bych možná byl pro, ať se tam udělá referendum, ale co já jim v tom můžu radit. Oni se rozhodli vést tvrdou válku, ale ta je strašně drahá. Ta stojí peníze nejenom je, ale nás a Evropu a Ameriku. A je stojí ty lidské životy. Je stála uprch milionů lidí z Ukrajiny. Prostě odliv lidí. A navíc, tak jak se pokračuje v té válce, tak oni tahají, bohužel, nebo bohu dík, to ať si každý jako řekne pro sebe, za kratší konec provazu prostě, protože jich je míň. Ta současná strategie, která udržuje tu frontovou linii plus minus takto, nemůže skončit dobře. Proto já nikdy říkám, že pro Ruské je spíš ten, kdo lpí na té současné strategii, která nemůže pro Ukrajinu skončit dobře. Já bych připomněl jeden citát Alberta Einsteina, který říkal, víte, co je definice šílenství? To je, když člověk opakuje stejnou věc stále dokola v bláhové víře, že ty výsledky budou najednou jiné. Takže my vedeme tady tu strategii, která udržuje všechno na frontové linii a někdo si pořád myslí, že dává smysl pět na tom, že se vyhrajou všechny ty provincie zpátky. Co když je to jenom jako zbožné přání a výsledkem bude, že se zničí víc majetku, umřou další stovky tisíc lidí. Takže proto my říkáme, že chceme, že si myslíme, že by bylo dobré spíš jednat o míru, než pokračovat tady v tom šílenství, tady v té bláhově představě. Takže bylo by to na strašně dlouhou debatu, ale víme, že ti, kdo nechtějí slyšet tyto argumenty, tak je nebudou poslouchat a označí nás za ruské špiony, šváby. Ale to už dávno dělají, takže... No, takže to dělají, my jsme si na to zvykli. Co si z toho mám dělat? My jsme si na to zvykli a my budeme dál říkat racionální argumenty a oni asi dál nebudou poslouchat. Přitom já to jenom zhrnu. Prosím, prosím. Já to jenom zhrnu, protože oba dva kolegové to rozváděli. Tady je velice podstatné ten náš absolutně společný, od začátku stejný, jasný postoj. Jsme proti dodávkám zbraní, jsme proti tomu, aby vůbec jakkoliv naše země intervenovala v rámci tohoto konfliktu. Není to naše válka. My chceme mír, my nechceme válku, my chceme, aby se vedla jednání u jednacího stolu. A mohu říct, že v rámci, a ptali se nás na to při jedné debatě, co je toto první, co bychom v rámci Europarlamentu se snažili prosadit nebo tlačit, tak já jako máma musím říct, že jako první bych usilovala o to, aby v rámci té euroskeptické frakce jsme tlačili na ta jednání u kulatého stolu. Ale co si budeme, tato válka má naprosto jasné jmenovatele. Je to válka Spojených států amerických za účelem oslabení Evropy a Ruska. Dokud se Spojené státy americké a Rusko nebudou ochotni nebo schopni domluvit, tento konflikt bude neustále udržován, i kdyby měl být udržován na mrtvém bodu. A jelikož se blíží prezidentské volby ve Spojených státech amerických, Joe Biden ztrácí, tak je docela možné či pravděpodobné, že na začátku podzimu Joe Biden, aby si možná koupil pár voličů, změní strategii a začne vyjednávat. V každém případě, myslím si, že i tak ho to nezachrání, já jsem odjakživa Trumpovec. Ve chvíli, kdy se Trump stane prezidentem, tak věřím, že tento konflikt jednou provždy velmi rychle skončí, protože jsem zároveň i přesvědčena, že kdyby Trump prezidentem byl v roce 2022, tak tady vůbec o žádném konfliktu na Ukrajině nemluvíme, protože by nebyl. Já děkuji za jednoznačné prezentování postojů SPD v této otázce, protože nebylo možné se jí vyhnout. A jestli teda tomu správně rozumím, mimo to, co řekla Zuzana Majerová na závěr,
české zahraniční politice by slušela větší zdrženlivost v těchto otázkách? Neutralita. Můžu? Ano. Můžu ano. Ještě já k tomu prosím, dodat prosím. Svůj díl. To jsou samozřejmě tady ty věci nějaké politické na úrovni vlád, který většina lidí má o tom nějakou představu, někdy blízkou, někdy vzdálenou. Ale abyste si to mohli představit i jakoby z pohledu obyčejného člověka. Navázal bych na pana Davida, který mluvil o tom, že naši politici kritizovali, že máme s Ruskem nějaký obchod a že ho chtějí zrušit téměř na nulu, čemuž se on sám divil. No, co je to tedy obchod? To je to, že nějaká naše třeba soukromá firma má nějakou ruskou soukromou firmou nějaké vztahy, dodává tam zboží nebo odebírá vztahy. Zná se s těma lidma, třeba tam jezdí. To znamená, že ti lidi ví něco o té zemi. A čím větší je obchodní obrat, tím víc lidí má normální vztah s tou zemí, s těma rodinama tam a mají nějakou představu o té zemi. To znamená, když někdo chce rušit obchod umělým způsobem, tak způsobuje to, že čím dál míň lidí má nějakou představu o té druhé zemi. No a pak už je úplně snadné z té země udělat nějaký Mordor, prostě říši zla, protože když o ní nikdo nic neví, tak nikdo vlastně nemůže zasáhnout. Jo, ale všimněte si, nebyly skoro žádné cestopisy, jak jsou vždycky cestovní průvodci, o Rusku nebylo nic. Jo, kdo používá Windows 10, ví, že tam z celého světa chodí prostě obrázky na různé přírodní, ty jo, je to samozřejmě spousta z Ameriky, z různých pidi zemí, no mně už se tam vyměnilo asi 300 obrázků, ale z Ruska nebylo nic. To znamená, když oni chtěli zničit ten obchod, tak tím prostě zvyšovali pravděpodobnost té války. Oni sami vyvěšují ukrajinské vlajky a ohání se Ukrajinou. A přitom oni mají podíl na vzniku té války. Tak vůbec z mýho pohledu nemají jako žádný morální právo tady tohle to dělat. Protože kdyby vládla nějaká normální strana, která se nesnaží zničit biznis, tak jako se nic takového nikdy nestane. A to musíme pořád lidem připomínat. Já bych toto téma teda ještě než otevřu poslední téma před přestávkou, jak mě dávají pokyn z režie, tak bych k tomu dodal už jenom poslední věc. Ten ukrajinský konflikt jako takový, jak to tady Petr Mach popsal, vznikl mnohem dříve. A z mého pohledu tam bylo zásadní to, že ty odštěpenecké oblasti, o kterých jste mluvil, neakceptovali to násilí na tom Majdanu, neakceptovali tu krizi vyvolanou, jak jste říkal, přiznanou Viktorii Nuland. Oni se nesmířili s tím novým stavem, oni nic nevyvolali. To byla reakce na to, že nesouhlasili s tím, co se tam dělo. Oni nebyli tím, kteří zapálili ten konflikt. No ale ještě než teda uděláme krátkou přestávku, tak nemůžu zase neotevřít v jedno téma, které asi vám je jako ekonomii velmi blízké a o kterém teď mluvil předřečník, a to je nějaká energetická politika České republiky a ty věci s tím spojené, ať už co se týká plynu, co nakousl pan doktor David, nebo co se týká energie elektrické, kdy Česká republika jako čistý vývozce a výrobce energie má paradoxně jedny z největších cen v rámci Evropské unie. Co s tím? Vyřešte to ve třech větách. To bude určitě na tu debatu po přestávce. Tak my víme, že s těma energiema z Ruska je to taková, jako, že se nám tvrdí, že jsme se odřízli, ale víme, že on nějak proudí, buď proudí přímo těmi ropovody a plynovody, ropa nebo plyn, anebo proudí někde okolo nějak zkapalněle a prostě se to sem dostává. Ale dominantní vliv na to obří zdražení energií, které jsme zažili v posledních letech, měl Green Deal, takže já věřím, že se k tomu dostaneme. To, že vidíte na každé faktuře za elektřinu, kolik tam je ten příspěvek na takzvané obnovitelné zdroje energie, to je kvůli směrnici EU. Jo? Dohromady to je 47 miliard rok co rok, které takhle dohromady platíme navíc.
dalších minimálně 60 miliard, to už tam na té faktuře nevidíme, to je tam skryto už za tím slovem silová cena elektřiny, to je vliv takzvaných emisních povolenek. Prostě většina ceny té elektřiny je zdražována regulacemi EU a vláda má tendenci říkat, to je kvůli válce na Ukrajině nebo něco takového, aby zastřeli to, že oni nám zdražují ty energie, ale oni to nedělají jako omylem, oni to dělají schválně, protože ta doktrína, kterou oni hlásají a zastávají, je, že se to musí zdražit, aby toho lidé spotřebovávali méně, jo? Protože podle nich je to prostě špatně. Můžeme se dostat těm kořenům tady té ideologie. My si myslíme, že je to opravdu jako čirá ideologie, protože když nám zakážou spalovací motory, řeknu například, jo? No tak pokud nám to zakážou, tak samozřejmě menšina lidí těch, co dneska jsou schopní mít auto a jezdit, bude mít dál schopnost mít. Prostě mladí lidé už nemají ten výhled, že si pořídí auto a budou si jezdit někam na výlety nebo na chalupu. Prostě to elektroauto je dvakrát nebo třikrát dražší a to je vlastně jejich cílem, omezit spotřebu člověka, omezit svobodu. No ale oni říkají, že to je kvůli emisím CO2, aby je omezili, ale samozřejmě, že když nebudeme kupovat ropu, abychom z toho dělali benzín a naftu, on si ji bude kupovat někdo jiný na této planetě, ať už na to budou jezdit v autech, nebo si z toho budou dělat přes turbínu elektřinu, prostě oni si ji rádi vezmou, jo? Takže to je celý prostě nesmyslný, postavený na hlavu, pouze my zaostáváme vlivem tady toho Green Dealu jako Evropa, nám klesá životní úroveň, nám roste chudoba. A zbytek světa jako vesele roste. Takže naše ekonomika stagnuje, a teď myslím celou EU, a naše ještě víc, protože jsme víc průmyslová země než některé jiné, než řekněme Polsko. A zbytek světa roste. Takže my si podřezáváme větev, což nás ochuzuje samozřejmě ekonomicky, ale má to důsledky pak i geopolitické. No a prostě Evropa, která byla takovou vůdčí oblastí v minulosti, lídrem světa, no tak se stává takovým nějakým nedůležitým chvostem. Ale určitě se k nějakým těmto tématům dostaneme. Vy snad chcete naznačit, že je to špatně? Vy chcete naznačit, že ti mladí lidé, o kterých jste mluvil, nejsou šťastní z toho, co říká Klaus Schwab, nebudete nic vlastnit a budete šťastní. No, já jsem zažil na různých besedách s mladými lidmi, že oni mají obří zmatek v hlavě. Doktoři říkají, že tam rostou deprese mezi deváťáky a tak dále, protože oni nevědí. Já jsem jim na jedné besedě říkal, já jsem jim řekl, já mám pro vás po takové debatě, kdy si mysleli, že jsem nějaký populista, extremista, blázen a tak dále, tak já jsem tu debatu zakončil. Oni tak projevovali ten zmatek, co mají v hlavě. A já jsem říkal, já mám pro vás dvě dobré zprávy. První je, že pohlaví jsou dvě. Jo? A já jsem myslel, že se jim teda uleví, protože mají v hlavě zmatek, nevědí, jak to je. A druhou dobrou zprávu jsem jim řekl, že CO2 neboli kysličník uhličitý, jak jsme se učili my, nebo později oxid uhličitý, že je ho v atmosféře 0,04%, a nemusí mít strach a hlavně, že je to životodárný plyn, že bez něho bychom tady všichni umřeli, že my ho potřebujeme, aby ho ty rostlinky papaly při fotosyntéze a my bychom jedli ty rostliny. A mě v Opavě žáci řekli, že lžu. A to by řekli, že lžeš, protože oni se učí teď něco, jiného, mají mít v osnovách asi něco jiného o tom počtu pohlaví a mají mít v osnovách zřejmě něco jiného o fotosyntéze, než jak to bývalo dřív, nevím. Ale chtěl jsem jí říct tady ty dobré zprávy, aby se jim ulevilo, ale je to ještě běh na dlouhou tráť. Pane doktore, chtěl byste něco těm depresním dětským z toho zmatení v jejich duších, z vašeho oboru? No, je to moje oblíbené téma, tak ho vynechám. Oni dokonce si vymysleli, ale úplně vážně, takzvanou klimatickou depresi jako novou diagnostickou jednotku, což je opravdu šílenost, protože ono dochází k takzvané psychiatrizaci jaksi běžného lidského chování. Takže pro všechno dneska existuje psychiatrická diagnóza, která se dostane do mezinárodního seznamu chorob, jo, a oni potom mají pocit, že prostřednictvím medicíny v rámci takzvané medicinizace společnosti to budou řešit, což je naprosto absurdní. Jo, takže když někdo moc nakupuje, tak se to jmenuje oniománie, když někdo se přejídá, tak samozřejmě je to duševní porucha. Jo, tak to prostě, tak to by to být nemělo a potom dochází taky k depsychiatrizaci.
že kdysi jaksi psychiatrická diagnóza byla třeba homosexualita, tak to bylo zrušeno jako porucha. Jak toho bylo dosaženo, jsem se ptal lidí, když jsem jaksi učil na postgraduálních školeních, no dosaženo toho bylo tak, že si to odhlasovalo ve Spojených státech Asociace homosexuálních psychiatrů, kteří ovlivnili americkou psychiatrickou asociaci, která má zásadní vliv na to, jak se tvoří seznam duševních poruch. Jo? A já samozřejmě k tomu mám neutrální vztah, protože ta záležitost existuje, ať už ji tedy pokládáme za takovou či onakou, jestli je to normální nebo nenormální, protože těch normalit je celá řada. Statisticky je to nenormální, funkčně je to nenormální, ale můžeme to prostě vnímat jako prostě záležitost, která existuje a se kterou je potřeba se vyrovnat, a to nijak nemusí snižovat důstojnost těch osob. Jo, já s tím nemám naprosto žádný problém. Pokud se jedná o ty počty pohlaví, tak to je nesmysl. Pohlaví jsou dvě, to všichni víme, ale je spousta genderů, jak se kdo cítí. Jo? A je to trochu složitější, protože sexualita, jak by řekl asi každý sexuolog, není mezi nohama, sexualita mezi ušima. Jo? Čili je velmi důležité, jak to lidé vnímají, a není to prostě tak jednoduchý, že kromě těch že podle těch pohlavních orgánů se dá všechno jednoznačně odlišit. Protože ti lidé prostě stejně milují, stejně žárlí, stejně trpí jako lidé, kteří mají většinovou orientaci. Takže je to potřeba brát velmi, velmi vážně. A já jsem tady jaksi mimo plán chtěl zmínit ještě jednu snad poslední záležitost. Je to velmi podstatné, protože je ohrožena samotná demokracie. Jo, kdysi každá politická strana, kde jaké město, mělo prostě vlastní noviny, kde ti redaktoři vyjadřovali nějaké názory, nějaké postoje, které byly odlišné od těch jiných. Každý, když si koupil noviny, tak věděl, co to je za partaj, kam směřuje, co se od toho dá čekat, buď to se s tím ztotožnil, nebo to odmítl. To všechno zmizelo. Dneska vlastně ta média, ta velká média, vlastní stále stejné skupiny, jsou to stále stejné prostě skupiny, které se snaží ovládnout svět. Jsou to různé výhonky nadnárodních korporací a různí tedy miliardáři a tak dále. Ale včera jsem si přečetl článek od známého vývojáře her Daniela Vávry, který říká, že ta věc se prudce mění. A sice v tom smyslu, že ty hlavní média přicházejí o inzerenty, přicházejí o zdroje financí, a že spousta zajímavých osobností, redaktorů se daleko lépe uživí jako influenceři mimo tato hlavní média, než že by pracovali jako redaktůrci jaksi pro nějaké velké médium. Takže uvidíme, jaký ten vývoj bude, ale je obrovský tlak na cenzuru, je obrovský tlak na to, aby se dosáhlo nedostupnosti informací pro lidi a aby tady existoval informační monopol, jako ho kdysi měla církev nebo vláda za socialismu přes rozhlas po drátě a jednu jedinou televizní stanici. Takže to je něco, co je velmi podstatné pro vývoj, pro to dosahování souhlasu, kterému bychom se měli bránit. Čímž se Ivan David krásně dostal z oboru psychiatrie zpátky na půdu Evropské unie, protože ta cenzura, o které mluvil, tak samozřejmě prioritně vychází z Evropské unie. Zuzana Majerová ještě možná chtěla doplnění před přestávkou.
Nebo jsem špatně rozuměl? Já myslím, že ve srovnání s Evropskou unii, nechtěla jsem domluvit, já jsem právě myslela, protože já taky tak trochu hlídám čas, to učitelství ano, ano, v hlavě asi furt mám, tak vím, že je čas na pauzu. Já bych řekla, že naše česká vláda je daleko papežštější než Evropská unie. Já si myslím, že a britské noviny, protože čtu zahraniční tisk i v Německu a v ostatních zemích kolem nás, poukazují na totalitu v České republice už minimálně půl roku. Takže já osobně si myslím, že v tomto bohužel my držíme v té Evropě to prvenství a je to strašně smutný vzhledem k tomu, že jsme si tu totalitu už jednou prožili. Ale neubírej prosím zásluhy paní Jourové. Ta se snaží zdatně. Zuzano, já myslím, že proto do nás ta Evropská unie tak šije, jako myslím do SPD, když tam má Uršula takového kývače nadšeného Fialu v Praze, mít takového kámoše, to musí být pro ní terno teda. A dříve, než předám slovo vám, abyste mohli klást všetečné otázky, tak bych rád přivítal předsedkyni místní SPD, paní Petru Svědíkovou. Děkuji za slovo, já tady všechny moc krásně vítám, doufám, že se dobře bavíte, že se vám to líbí v našem krásném Znojmě a opět předávám slovo zpátky. Ale špatným směrem, protože jsme se dohodli na tom, že pan doktor David by rád do vysvětlení nějaké záležitosti, která zdánlivě nesouvisí s evropskými volbami, ale v podstatě ano, protože se jedná o takovou jakousi nepříjemnost, kterou se útočí na místní SPD a rádi bychom znali nějaké dovysvětlení. No, ono se neútočí jenom na místní SPD, ono se útočí na SPD obecně a v celé Evropě, v celé Evropské unii se útočí na všechny strany, s nimi jsme, abych tak řekl, v příbuzenském vztahu. Nejvýraznější je to vůči AFD, která má šanci možná i vyhrát volby v Německu, takže si vymýšlejí to, že spolupracují s různými agenty a že mají různé skandály a podobně. Takže já jsem byl upozorněn, jedeš do Znojma, tam se něco děje, takže samozřejmě jsem se zajímal o to, co se tady děje tak závažného a ukázalo se, že to asi bude trošku jinak, než jak říká pan VK, jako známý komentátor, který vždycky velmi výrazně útočí na SPD, která podle něj předstírá, že je tedy stranou, která má ráda svůj národ, ale ve skutečnosti se zajímá hlavně o peníze a o vliv a tak dále a nemá vlastně zájem o to, aby lidem prospívala. A dokonce ten redaktor v té redakci Svobodného vysílače říká, že jsme strana řízená japonským popelářem, což je teda ukázka naprosté jaksi pokleslosti postojů. Čili ukázalo se, že tady nejde o to, že byste podepsali smlouvu s nějakou neziskovkou, že jste nepodepsali smlouvu, že jste ani nehlasovali, proto aby tady byla spolupráce s tou neziskovkou, která má podporovat začleňování imigrantů, ale že ta věc je úplně jiná. A to bych chtěl zdůraznit. Ano, je to přesně tak. Já se jenom zeptám tady do sálu. Kdo z vás slyšel, že SPD podepsalo smlouvu s neziskovkou nějakou migrantskou? Asi všichni. A já se zeptám, kdo tomu věří, prosím vás pěkně. Kdo tomu věří? Nikdo. A já bych to ráda uvedla, jak to teda bylo. Nejedná se o smlouvu. Já jsem to snažila vysvětlit, jedná se o memorandum, což je nějaká proklamace, ne že spolupráce, ale výměny informací, protože ty informace prostě potřebujeme. A tady ta neziskovka působí na bázi státu, to znamená, že my jako město neovlivníme a nemáme vůbec jak ovlivnit, jestli někoho přijmeme nebo někoho nepřijmeme. Toto je prosím vás záležitost vlády. My jako město můžeme říct dobře, ale my už prosím vás nemáme kapacity, řeknou, no, nás to ale vůbec nezajímá. Vy tady ty kapacity ubytovací máte, je tady nějaký zákon Lex Ukrajina, už teďka se chystá podle mě 7. verze a vy si je tady prostě vezmete. My s tím můžeme nesouhlasit, to je jediné, co s tím uděláme. My tady prostě máme.
A na základě tohoto memoranda jediné, co tak můžeme získat informace, když už je tady máme a musíme je ubytovat na základě nějakých pokynů, tak jak je ubytovat například levněji? O to jde. Jde o výměnu těch informací, nejde o žádné přijímání, to je naprosto nesmysl. Město nemůže nikoho ani přijmout, ani nepřijmout, bohužel je to prostě tak. Ale je to o výměna informací a aby to nebylo málo, tak SPD toto vůbec ani ne, že nepodepsalo, my jsme to prostě ani nemohli, to podepisuje starosta vždycky, ale my jsme s ním ani nesouhlasili. My jsme na té radě, kde se to schvalovalo, říkali, my jako chápeme, že to memorandum je potřeba, my tomu rozumíme, že ta výměna informací je potřeba. Nicméně my opravdu nesouhlasíme s tím, s kým se to podepisuje. My se obáváme, je to ano, jmenuje se to Mezinárodní organizace pro migraci, je to prostě tak. My jsme na to poukazovali, že může být jistý problém, samozřejmě teď tady je, protože se to hodí. Je to přímo cílený útok na SPD, takže my jsme to ani nepodepsali, my jsme s ním ani nesouhlasili. Prosím vás pěkně, někdo řekne, no ale vy jste se jenom zdrželi. Podle zákona o obcích. Zdržet se a být proti jedno to samé. To, aby věc prošla, musíte říct ano. Musíte být prostě pro. Jakmile se zdržíte nebo jste proti, je to a priori konec, je to konečná. Kdyby se zdrželi všichni, tak prostě ta věc neprojde. To je naprosto jednoznačné. Když tomu nikdo nevěří, oni říkají, že lžeme, ať se podívá do zákona o obcích, prosím vás pěkně. Tak to prostě je. My jsme předtím varovali, jsme říkali tohleto, ano, chápeme, že informace prostě potřebujeme, ano, potřebujeme. Nicméně neprosím s touto společností. Na radě jsme bohužel dvě, byli jsme přihlasovány, tak to prostě je. Memorandum bylo podepsáno za naší teda neúčasti, abych tak řekla, a SPD v tomto je úplně nevinně, já už nevím, jak to mám nekomentovat. A znova opakuji, nejedná se o smlouvu, jedná se pouze o jakési proklamaci výměny informací na základě toho, kde se ti migranti, kteří tady prostě jsou, nebo uprchlíci, kteří už tady jsou z rozhodnutí vlády, kde se ubytují nebo kde získají práci. Ale v tomto v ničem z toho nějak to město nefiguruje, prosím vás pěkně. Město tohle to neovlivní, jestli někoho přijmeme, nepřijmeme, neovlivníme. My tady prostě a jednoduše máme. Já bych ráda se ještě zeptala, jestli někdo by se na to chtěl ještě dozeptat, jestli něco nebylo jasný, protože vím, že to hrozně jako rezonuje a neustále se objeví další a další videa, která říkají, ne, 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 to takhle není, my jsme se na to memorandum přečetli a tam je to, prosím vás pěkně, tak se přečtěte taky. Jo, tam je to memorandum o porozumění, je tam jenom oblasti spolupráce, výměny informací. Nikde tam není napsané, že někdo přijde nebo nepřijde. Kdyby bylo, není to účinný. České řečeno, nemá to prostě význam, protože město o tom nerozhoduje, to už jsem říkala. Děkuji za vysvětlení a poprosím teda o zahájení diskuse s vámi. Koukám, ano, vidím. Dobrý den, Sandr. Chtěl jsem se zeptat vás tří a možná teda i všechny na Istanbulskou úmluvu. Protože co se děje v Německu je hrůza a jestli se to dostane k nám, tak to je ještě větší hrůza. Jestli teda, já znám teda vás všechny tři a vím, že uděláte všechno proto, protože máte buď to děti, a nebo vy jste psychiatr a vy víte, jak to na ty děti působí, ta Istanbulská úmluva, to není jenom Istanbulská úmluva, ale ještě ta důvodová zpráva. A ta je to nejhorší, kde je 60 stran, já právě spolupracuju s tradiční rodinou, a bohu dík, teda ta pomohla tu Istanbulskou úmluvu zrušit tady. A je to špatný, že v médiích se to jenom reklamuje, jenom kvůli tomu, že to je ohledně žen. To není pravda. To je všechno. Gender, to je úplně všechno. A doopravdy, jestli se k tomuhle tomu dostaneme, Turecko od toho odstoupilo, hodně států od toho odstoupilo, a tady se to bude dělat. Já teda mám svoje vnoučata, ale jestli ty neziskovky třeba přijdou do školy a začnou jim to tpát do hlavy, tak je to úplně hrozný. A vy to víte, pane Mach, taky. Na vysokých školách, to je příšerný, co se tam děje.
Jo, děkuji. Jestli byste mě, prosím vás, teda odpověděli. Jo, jo, jo. Ohledně toho, protože doopravdy to je důležitý i pro ty lidi, pro ty naše. Ano, jo. Ano, a samozřejmě to není vůbec nic nového. Istanbulská úmluva se snažila odsouhlasit do našeho právního řádu už v roce 2018, kdy já jsem byla ve sněmovně, a jelikož tenkrát ještě nebyla v tom počátku, protože sněmovna zasedala od listopadu 2017, když jsem se dostala, tak jelikož nebyla přeložena, já nemám problém přečíst si v originále, a máte pravdu, že na prvních 30 stranách se slovo gender skloňuje 33krát, není to přesně tak pouze o ženách, je to ba naopak v rámci naší kultury i v celku dosti diskriminační k mužům jako takovým, a já v každém případě jsem za vás muže v rámci světa velmi ráda. Já si myslím, že ženy a muži se krásně v životě doplňují. Jsem bytostný heterosexuál a chci říct, že teda ta Istanbulská smlouva od roku 2018 byla předmětem zájmu několika jednání ve sněmovně. Já jsem tenkrát několikrát interpelovala v rámci těch prvních dvou let v té době premiéra Babiše. On na ty neustálá naléhání a možná tu mou urputnost, ale i kooperaci v tomto ohledu už tenkrát s SPD, se ta Istanbulská smlouva nepřijala. Tato vláda samozřejmě, jelikož je ambicióznější, nebo dělá všechno pro jiné, jak jsme si řekli, jenom ne svou zem, svou kulturu, svou tradici, tak měla za cíl tu Istanbulskou smlouvu přijmout, ale jak jistě víte, a pokud spolupracujete s tradiční rodinou, já je tam všechny osobně znám a je to opravdu skupina skvělých lidí, kteří se snaží informovat o tom, co se děje všude kolem, tak ta Istanbulská smlouva byla zamítnuta. A tady není jediný důvod, aby se vůbec na to plénum, na to zasedání poslanecké sněmovny do konce jejich období, byť je ještě rok a půl, ale ty věci probíhají v rámci těch čtení poměrně dlouho, není důvod, aby se vracela. Takže pro Českou republiku Istanbulská smlouva v současné době je díky bohu pasé. Byla zamítnuta, ale není to díky této vládě, je to díky tomu, že v tom Senátu opravdu ti senátoři našli, sundali ty stranická trička a asi našli nějaké zbytky slušnosti a svědomí a zamítlo se to. Takže za mě takhle. Zbytky zdravého rozumu. Já k tomu jenom dodám, že sice jako já se jmé, že je Istanbulská úmluva u nás mrtvá, ale ty myšlenky, které za ní stojí, ty sem pořád pronikají. Takže ty tlaky dát do školních osnov něco k tomu LGBT, to prostě trvá. Takže není to tak, že se vyhrála bitva a konec. Jo? Vyhrála se jedna bitva, ale pokračuje to samozřejmě. My musíme být ostražití. A já vidím, samozřejmě my vidíme, že prostě to, co je na západě běžný, tak k nám doputovává, prostě to takhle je. Takže to, když vidíme v západní Evropě, jak je standardem, že prostě jsou ty děti na základních školách indoktrinovány a chodí na různé LGBT besedy a je jim tam vštěpováno, že se můžou cítit jako cokoliv, a tak to bohužel prostě je tendence, aby to došlo k nám. A SPD prostě je tou stranou, která se tomu aktivně brání. Náš stínový ministr školství to bedlivě sleduje a jsme připraveni kdykoliv tady proti tomu vystupovat. No, já k tomu jenom doplním, ministr školství současný Beck by naopak tu výuku, ty jsi myslel stínového. Našeho SPD stínového. Jo, tak, no.
aby do budoucna v rámci prevence se uměli o sebe postarat. Děkuji. No, já bych tady jenom poznamenal, že zatímco u nás držet se hlasování je zhruba totéž jako být proti, tak v Evropském parlamentu je to jinak, tam u naprosté většiny hlasování, zdržet se hlasování je totéž jako nehlasovat vůbec, protože ty hlasy zdržel se nepočítají. Takže řada věcí je přijata menšinou hlasujících. Jo, je to svérázné, je to podle mého názoru chyba, je to defekt demokracie, protože má být většina, ale je to tak. Jo, takže jsem se setkal s hlasováním, kdy se 8 zdrželo, 4 byly pro, 2 byly proti a prošlo to, jo, třeba. Jo, to bylo hlasování o to, kdo má být předsedou delegace Rusko-Evropská unie, kdy sám sebe navrhl polský europoslanec, o jehož postojích si a priori můžeme udělat představu, a prostě prošlo to tímto způsobem, takže jediní, s kým oni komunikují, tedy není nějaká ruská duma, ale jsou to pouze ti, kteří tedy bojují proti současné vládě, což nějak nepřispěje k vzájemnému pochopení. A pokud se jedná o tu Istanbulskou smlouvu, tak navážu k tomu hlasování. Někdy je problém, zda se vyslovit ano nebo ne, jo, protože v jednom hlasování jsme se měli vyslovit proto, zda ve školských zařízeních má existovat sexuální výchova. Já bych normálně, kdyby to voliče, jim tady doma ubírají voliči, tak oni si chtějí nějaké vyškrábnout někde mimo naši zemi, dát někomu dodatečně občanství, kdo se přihlásí, že jeho předek nějak je z českých zemí, no tak je to prostě absurdní dávat najednou volební právo, tedy právo rozhodovat o tom, co bude platit tady v této zemi někomu, kdo v této zemi nežije. To je první vážná námitka. Druhá vážná námitka je, že tou korespondenční volbou se porušuje pravidlo tajnosti hlasování. Takže v našem hlasování, když jdete k volbám, tak jdete za plentu, tam hodíte lístek, ale jak víme, jestli nerozhodl otec za celou šestičlennou rodinu, že tam dají tady ty lístky a oni to ani nebudou vědět a pošle ty obálky. Takže tady je prostě ten princip tajné volby narušen a budeme se jako SPD velmi silně stavět tady proti tomu pokusu takzvaným zákonem o korespondenční volbě zvrátit výsledky hlasování. Oni mají proto většinu, takže ono to asi projde. No tak SPD bude pak se hlasovat o zrušení toho zákona.
Trikolora to má od svého počátku zakotveno v programu, že jsme zásadně proti korespondenční volbě. Podívejme se, jak dopadly volby v Rakousku, podívejme se, jak dopadly volby ve Spojených státech. A jelikož přesně, jak bylo řečeno, máme v ústavě zakotvenou tajnost voleb, tak prosazení korespondenčních voleb není nic jiného než porušení ústavy. A samozřejmě tato vláda se z ústavy a ze zákonu dělá trhací kalendář velmi dlouho. To neznamená, že do budoucna i v tomto ohledu vystavíme stopku. Oni ty korespondenční volby logicky chtějí kvůli těm volbám v roce 25, protože vnímají, že ať už jako pětislepenec, tak už jako rozděleně, dejme tomu Spolu versus Pirstan, což si nemyslím, že bude v tomto složení, vědí, že prohrají ty volby. Vědí, že ta opozice, a dejme tomu, když teď bychom brali tu parlamentní opozici, to znamená součet hnutí ANO a SPD, má daleko vyšší číslo, než mají oni. Takže hledají jakékoliv způsoby, jak to porušit. Já pořád věřím tomu, že oni to nestihnou, anebo že to okamžitě samozřejmě žalobu napadneme u soudu. Nevím, jaké, vím, že jsem se na to tady ptala jednoho našeho odborníka z ústavního právníka Zdenka Koudelku, předsedu Trikolory Brno, který tady sedí v první řadě, jestli lze anulovat zpětně volby, pokud by oni si prosadili korespondenční volbu. No, 11 z 10 právníků vám každý řekne jiný názor. Víte, jak to je? Tak je to opravdu diskutabilní, ale když ta volba probíhala tím prvním a druhým čtením, tak SPD s Trikolorou na Malostranském náměstí, pokud jste nezaznamenal, i pořádala demonstraci proti tomuhle a snažila se tu občanskou společnost zaktivizovat, aby si lidé uvědomili, jak je v jakém ohrožení jsou vlastně naše svobody. A co se týká dvojího občanství, ať zodpovím na tu druhou část, úplně přesně nevím, k čemu míříte. Já osobně mohu říct, protože mám zkušenost, já jsem v 90. letech žila v Kanadě a tudíž můj starší syn Matěj, který má 29 let, je Čechem, protože máma a táta jsou Češi, ale narodil se mi v Kanadě, takže má zároveň i občanství kanadské, tudíž má dvojí občanství, já v tom nevnímám žádný problém, ale vy jste možná to dvojí občanství myslel trošku jinak nebo s ohledem na něco jiného. Já bych si pokusil doplnit ten dotaz, jak jsem to pochopil já. Pán myslel pravděpodobně nabývání občanství, jak je teď tendence a deklarujou, že do čtvrtého kolena nově možnost nabytí českého občanství. Otázka je, proč do čtvrtého kolena? Takhle to začínají otevírat to tak téma. V tomto ohledu jsme samozřejmě zásadně proti. Zásadně proti, to je pouze jejich pomyslné navyšování kapacit voličů, kterým dávno možná se Čechy necítí, nebo možná Čechy ani už nejsou, nebo také možná nežijí. Já bych položil otázku, proč do čtvrtého kolena, což je zhruba 80-90 let. Ano, přesně. Zda se náhodou nejedná o potajnou prolomení Benešových dekretů, protože všichni ti, kteří byli odsud odsunuti, by měli tedy nárok podle toho na nabytí občanství. Byli občany České republiky. Možná pan doktor Koudelka, jestli... Nevím. Nemůže to ten vítr vanout odtud? Tak děkuji. No takhle, to je návrh části koaličních poslanců, je to poslanecký návrh. Nemyslím si, že projde, protože ani to vedení těch politických stran vládního netlačí. A je to spíše myšleno na posílení těch lidí, kteří by mohli volit zahraničí. Jinak i v tom návrhu je výjimka, že by se to nevztahovalo na ty, kteří již přeci ztratili občanství podle Benešových dekretů, takže na ně by se to nevztahovalo. Ale určitě si myslím, že to, nebo spíš si myslím, že to neprojde, jo, tak asi tak. Děkujeme za pozitivní odpověď. Ještě já bych doplnil pana Macha, on říkal ty dvě důležité skutečnosti, proč jsme vlastně proti tomu, za prvé, že ten člověk, když žije jinde, tak proč by měl ovlivňovat něco tady.
Ta druhá, teď se přiznám, že jsem zapomněl, ale... Že to porušuje princip tajnosti. Ano, princip tajnosti. A ještě je tady třetí věc, že my všichni, co tady volíme, no tak tady platíme daně, že? A oni, když ty daně platí někde jinde, tak náš stát z nich nic nemá. To je další důvod, proč si myslím, že by vůbec neměli mít právo volit. A už teď vlastně jsou na tom líp, než by měli být, když můžou zajít na ten konzulát a volit tam, jo? Děkuji. Další dotaz, prosím. Dobrý den, mé jméno je Jiří Vicián a chtěl bych se zeptat, je možný v dnešní Evropě uplatňovat kolektivní vinu vůči ruskému národu, ruskému umění, ruským umělcům, ruským sportovcům? To přece není normální, ne? To jako, kde jsme, dvojím metrem se měří vůči ruským sportovcům, americkým sportovci, když Američani někde válčí, tak se nic neděje, že jo? Ty smíjou všechno, že jo? To přece není normální, to jako snad lidská hlava nebere, že jo? A my se na to díváme a všichni to bere normálně, že ti sportovci, kteří se tady celý život připravují na nějakou vrcholovou akci, nesmíjou soutěžit, že jo? A chtěl bych se zeptat, jaký názor tomu má ta SPD a Trikolora. A ještě bych tady chtěl všem dneska připomenout, že dneska 10. výročí je 2. května a je to 10. výročí upálení a zabití 48 lidí v Oděse v domě odboru. Jo, je to přesně 10 let, tak aby jsme uctili památku těchto lidí, kteří tam zahynuli ukrajinskými teda extremisty, kteří teda povraždili. Takže děkuju, mějte se hezky. Děkuji za dotaz. Já bych si dovolil jenom takovou poznámku. Ten Mezinárodní olympijský výbor je tak trochu jako omyvatelný, splachovací, protože víme, že když nastoupil k moci Hitler, tak v Berlíně, tuším v roce 1938, se konala olympiáda, nikdo si s tím nedělal velké starosti. No a potom po válce se Mezinárodní olympijský výbor omluvil. Tak víme, že celá řada zemí vedla války, aniž by si s tím někdo dělal zvláštní starosti. Vy jste tady jmenoval Spojené státy a nejsou to jenom Spojené státy, kdo se teda podílel na různých genocidách. Jo, je to i záležitost například dnes Izraele a takže ten dvojí metr je tady zcela jednoznačný, jo? A je teda otázka buď to všem to zakázat, a nebo nikomu. Jo? Toto je vidět, že je naprosto účelové a je zřejmé, kdo teda ten Mezinárodní olympijský výbor ve skutečnosti ovládá, s jakým cílem. Já k tomu řeknu za Trikoloru a obecně za sebe, samozřejmě já jsem odpůrcem kolektivní viny v jakémkoliv oboru. Já jsem byla vždycky odpůrcem kolektivní viny, i když jsem učila třídu dětí, protože nevím, proč by ostatní měli platit za chybu jednotlivce, takže kolektivní vina je špatně ve všech oborech činnosti a tak, jak jste to řekl, nejenom sport, umění. Já si myslím, že tady nejde jen o ten olympijský sportovní výbor. Podívejte se, co se u nás tady děje, když hokejista, který hrál před nějakou dobou v KHL, naraz chce hrát, ale to v mnohém si děláme my sami. Ta nálada v té společnosti je strašně, strašně rozjitřená. Lidé jsou samozřejmě po právu, ale lidé jsou hodně zoufalí, nešťastní, ale já si myslím, že aby se tady tento aspekt toho, co je ruské a co je ukrajinské, promítalo do života, promítalo do umění, do her, které budou jako inscenace v divadlech, do knih, které budeme moct číst, do toho, který sportovec bude, tak to už tedy není normální svět. To už se ten svět asi zbláznil, takže s vámi souhlasím a kromě toho výročí Oděsy, tím, že jste zmínil to datum, tak 2. května 45 bylo i Přerovské povstání, kde byli, já jsem Olomoučák, tak teď mě to jenom napadlo, takže můžeme tu pietu, souhlasím, uctít i vůči našim padlým v Přerově 2. května 45. A ještě bych dodal k té olympiádě.
No, ono je to celkově absurdní, že se tam uplatňuje ten dvojí metr. Ale ještě absurdnější je, když si uvědomíte, že tam nemůžou ani běloruští sportovci. Bělorusko nikoho nenapadlo, nemá žádnou armádu na cizím území a oni mu tam zakazují prostě vystupovat. Jo, když bychom to vzali podle jejich klíče opravdu spravedlivě, no tak by tam nevystupovalo 180 zemí, ale třeba jenom 30. Jo. Každý má nějaký šrám. Například turecká speciální vojenská operace už 7 let na severu Sýrie, Amerika je v Iráku už 20 let a tak dále. Jo, ale oni prostě si myslí, že můžou všechno, ale oni na to taky dojedou. Jo. Znám spoustu lidí, které se zeptám na olympiádu a oni řeknou, víš co, mě už to vůbec nezajímá. Jo, od té doby, co tam začali tahat tyhle ty věci, já na to prostě kašlu a nedívám se na to. A takových lidí bude víc a víc. No a ti, kdo vysílají, kdo mají ty práva na ty televizní přenosy, tak vydělají kolik? Vydělají míň, budou mít menší vliv. To centrum řízení vlastně tady toho sportu se bude přesouvat rychleji a rychleji jinam, kde tady tyhle ty restrikce nejsou. Myslím si, že tam byly teďka nějaké mládežnické hry v Rusku sportovní. Je to už každoroční záležitost, čím dál víc zemí se to zúčastní, tohoto účastní. No a my to nevíme, protože do hlavních médií se tady tohleto nedostane. To je přesně ta jejich taktika. Čím méně toho lidi ví, tím líp se dá z té země udělat Mordor a tím víc se dá na ní naházet jakýkoliv neúspěch. No. Takže oni na to dojedou, otázkou je jenom, jak rychle. Je to politikaření, zmiňované Turecko je třeba, že jo, na severu Kypru, jo. Tak, no, 50 tak let, nebudeme, že? Ale podobný aktivismus vidíme i u americké akademie producentů, nebo jak se to jmenuje, co udělují Oscara. Tak oni mají podmínku, že jo, že kdo tam nemá gay a černocha, tak vůbec není kvalifikován, aby tam vůbec svůj film jako přihlásil. No. Takže budeme s tomu smát a už víme, že když přijde nějaký film, že má Oscara, že to je spíš signál jako na něj nejít. Jo. Prostě musíme to takhle vzít v potaz. Nobelova cena pro Obamu třeba. Taky hezký příklad. Tady byla zmínka o Benešových dekretech. Já jsem byl upozorněn na to, že se cosi pozorovného projednávalo v petičním výboru, kde tedy Česká republika nemá žádného zástupce, tak jsem si ten záznam jednání našel a tam se projednávala stížnost dvou maďarských občanů, kteří se domáhají, aby jim byl vrácen pozemek, který je nyní na Slovensku pod dálnicí poblíž Bratislavy, protože o něj přišli, protože byli vyvlastněni nejenom Němci, ale i Maďaři po druhé světové válce. No a v tom výboru zaujali takové generální stanovisko, že je potřeba zrušit Benešovy dekrety, protože, jak řekl německý poslanec, přece je nepřijatelné, aby v souvislosti s demokracií byla uplatňována kolektivní vina. Tak abychom si to uvědomili, kam ta argumentace někdy taky může vést. A ten tlak na zrušení Benešových dekretů je značný a jediný, kdo hlasoval proti v tom výboru, byl zástupce Polska, protože tam mají ty Bierutovy dekrety poválečné a je to vlastně ještě větší rozsah majetku. Takže to jsou věci, se kterými se budeme potýkat zcela jistě. Jo, bylo odsouhlaseno, že bude poslána delegace Evropského parlamentu na Slovensko, aby přezkoumávala, jak se tam tyto věci uplatňují. Děkuji. Další dotaz, prosím. Poprosím před kamery, ano. Já využiju, dámy a pánové, to, že jsem stál u toho okna. Mé jméno je Petr Brulík, jsem členem SPD, místního SPD Znojmo. Dotaz se bude týkat vztahu, teď odbočíme ze světa, právě vztahu SPD a Trikolory. To je vzájemné spolupráce. Já ještě malinko odbočím, dovolte mi malý společenský úlet a takový kompliment tady k paní Zuzaně.
protože pokud by náš předseda Tomio Okamura byl podobně hezký, jak je ona, 100% těch hlasů máme víc. Ale vy jste to tím zachránila, paní Majerová. A teďka vážně. Já si trošku dělám vrásky v jedné věci, ne že by člověk nevěřil nějakým vztahům a manželstvím a podobně, ale viděli jsme moc dobře, co se stalo v minulých volbách s pěti koalicí, kdy hned krátce na to třeba, a použiju lidové slovo, STAN vykýval z Piráty a podobně. Vidíme teď, myslím, tím kroužkováním a tak dále, vidíme dnešní rozhádanost a podobně. A lidi, pokud tenhle vztah přijmou, já pevně věřím, že přijmou, my si nemůžeme dovolit podobné extempore, co předvádí dneska pěti koalice. Já vím, že slíbené nejdýl vydrží, ale přece jenom, jakou máme jistotu, protože pro mě jsou možná mnohem víc důležitější až ty parlamentní volby, protože jestli máme utéct z Evropské unie, tak upřímně, jedině tím, že bude referendum. Jo, a to teďka evropské volby nezmění. Ale přesto se ptám, garantujete nám hezký vztah? Myslím to v dobrém slova smyslu v tom, že opravdu nebudeme čekat mezi sebou, a teď to myslím zase dobře, jeho nějaké podrazy a podobně, protože to, co člověk vidí i, a vlastně díky tomu, jak se rozhádala pětikoalice, tak možná i ty preference klesají. Nejenom díky Rusku a hloupým názorům Petra Fialy a podobně. Děkuju. Děkuju za tento dotaz. Člověk může mít zodpovědnost vždy pouze sám za sebe a z mého pohledu třeba dejme tomu za mé děti, dokud byly nezletilé. Ale já zase musím říct, že v rámci té naší spolupráce už v tom roku 22, kdy byly volby komunální, tak bez jakéhokoliv papíru, bez jakéhokoliv podpisu, pouze na základě dohody a podání si ruky, což pro mě platí úplně stejně jako podpis na papíře, protože sliby se mají plnit a já to tak ctím, tak ty komunální volby dopadly úspěšně. Na základě toho úspěchu v komunálu jsme šli do toho memoranda v loňském roce, kdy jsme se rozhodli, že budeme spolu v té koaliční spolupráci pokračovat. Do dnešního dne musím říct, já nejsem konfliktní typ, Tomio taky není konfliktní typ, Radima Fialu, prvního místopředsedu, znám velmi dobře ještě z do bývalých asi 14 let, protože oba dva jsme bývalí členové ODS, takže my se známe ještě z těch minulých působišť a ty vztahy v rámci jakéhokoliv jednání jsou férové, korektní a přátelské. Co se týká toho, jestli nedojde k nějaké hádavosti, víte, v té pětikoalici oni mají jeden zásadní problém, který my nemáme. Oni měli, než do toho šli, každý úplně jiný program. A oni museli dělat kompromisy v rámci toho, aby to aspoň mohli těm voličům prodat před těmi volbami. To, že lhali, já jsem jim to v 21 v debatách už říkala, pokud mě bylo slyšet, ale oni museli do toho kompromisu jít. My jsme žádný takový kompromis v rámci, ať už těch voleb, které jsme absolvovali, tak už teďka těch aktuálních do Evropského parlamentu, tak už v spolupráce obecně programových priorit, my jsme neudělali jediný kompromis. Když se tvořil program pro eurovolby, tak jsme vlastně my všichni, my první tři kandidáti k tomu, jak byl ten text vytvořen a byly to věci pouze didaktické, byla nějaká ta sem tam diakritika, ale rozhodně tam nebyla žádná poznámka na změnu významu. Takže já musím říct, že tady není důvod, proč se obávat toho, že by to snad nefungovalo, nebo že by ty vztahy neměly být dobré, protože máme úplně stejný cíl. Ale nikdy vám nemohou zaručit, víte, jak to je, všude jsou dobří a zlí lidé. A nejde to rozdělit, jestli tento je ode mě a tento je od nich. Je to promíchané. Je důležité obklopovat nebo snažit se obklopovat těmi dobrými. Takže tolik k tomu a nesouhlasím s váma, že volby příštím roce jsou důležitější. Protože když já jsem odcházela v 21. ze sněmovny, tak přes 60% veškeré legislativy, kterou naše Česká sněmovna schvalovala, už šlo jako implementace a nařízení z Evropské unie. V současnosti
je to již 2/3, téměř 80%. Takže my, ba naopak v tom Evropském parlamentu, musíme za tu Českou republiku bojovat tam, protože odtama ta legislativa jde do toho do té české sněmovny v Praze. Takže tyto volby jsou nesmírně důležité. V tom Bruselu se rozhoduje o nás, bez nás. A my to musíme změnit. No, oni samozřejmě hlasují voliči a těm do hlavy nevidíme. V případě jaksi Pirátů a Starostů to bylo trošku jinak, protože ti voliči Pirátů volí prostě Piráty, protože pokládají za někoho, kdo jim generačně blízký a kdo je tedy podle jejich představ progresivní, kdežto u těch Starostů to byly osobnosti, které byly známé z toho regionálního hlediska jako prostě osobnosti, které stálo za to kroužkovat. Jo? Když to kroužkovat někoho jenom proto, já ho sice neznám, ale je to Pirát, to nedává moc smysl. Takže to si myslím, že byl důvod toho vykroužkování. A my tady podobný problém nemáme. Já si myslím, že jakkoliv tedy má Trikolora méně preferencí, tak je tam celá řada známých osobností, kteří se prostě historicky jaksi profilovali v politice a možná, že jich tam víc než v SPD, která má trochu větší preference. Takže my tady přece nebudeme řešit problém, nebudeme někoho jako dolňáci volit, protože je horňák. Že? Nedává to smysl, my máme prostě k sobě programově blízko a to je, myslím, to nejpodstatnější. Já bych to taky dodal, vlastně osobní zkušenost, jak to máme u nás tady na Jižní Moravě v Brně. My celkem spolupracujeme všechny městské části, máme tam jednoho kolegu, jmenuje se Novák, říkáme mu pan Velký, on skutečně možná tak tam do toho promítače, toho nemůžete skutečně přehlédnout, můžete ho obejít. No a po roce jsem se dozvěděl, že z Trikolory, tak mě to vlastně jenom překvapilo. A František. No jasně, Franta Novák. Tak mě to vlastně překvapilo, že není jakoby od nás, ale vůbec to tam neřešíme a myslím si, že to děláme společně. Ono jako rozhádat se můžete i v rámci jedné strany, když přijde nějaký rozvraceč. Podívejte se třeba teďka kandidátka Spolu do těch eurovoleb, jo, tak ti kapři, co tam jsou vepředu, ten... já nevím, koho tam mají, Zdechovského, myslím. No a byl na kandidátce Hayato Okamura, tady bratr Tomia, no tak dostali strach, že by je mohl přeskákat, překroužkovat, tak ho odpálili, že jo, z kandidátky a to taky asi není úplně dobré, že? Takže to se může... No, Kalouska taky odpálili, že jo, zase topáci. Takže to mi... Toho se bál Saša nejvíc. No, to se nedivím. Takže může se to stát kdekoliv, ale u nás zatím takový vývoj není, no. Děkuji. Další dotaz, prosím. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem už teda panu Machovi to říkal, protože fakt jako okolo mě lidi strašně ho, když byl v Europarlamentu, jo, tak doopravdy se na něj koukali a co tam dělal. Ale teďkon YouTube, já jsem se koukal, jsou tam asi 2 nebo 3 jeho teda proslovy. No a vůbec ta komunikace, rozumíte mě, potřebujeme, já třeba osobně si myslím, že málo kdo má YouTube nebo něco takovýhleho. A jestli něco prostě, nějaký kanál, protože vy se moc, promiňte mě to, ale nedostanete se do televize. Jo, ta propagace, já vím, ale ta propagace je důležitá, všichni právě, z SPD i Trikolory. Jo, a hodně lidí neví doopravdy, jaký vy jste. Já vás znám a já vás podpořím. Jo? Takže vy jste říkal jednak, že nějaká má stará videa, ty proslovy z Europarlamentu, která byla různě sdílená a tak dále, že se teď nedají dohledat. Tak já se přiznám, že to ani nevím, je to dost dobře možný, že to někde prostě zmizelo a tak zkusíme potom zapátrat. Ale je fakt, že
z Europarlamentu ty nahrávky, protože to byly oficiální nahrávky mých projevů, tak tam to asi smázli už, s tím nic nenadělám. Co zůstalo někde na YouTube, tak by tam snad někde mělo být, nevím. Každopádně my v tom budeme určitě pokračovat a to, co budeme říkat v Europarlamentu, tak budeme vždycky šířit těmi našimi kanály. Těch kanálů je teď víc, než jak to bylo před těmi 10 lety, takže my musíme vzít v potaz, že dneska existuje nejenom Facebook a YouTube, ale že je asi Instagram, že je TikTok a tak dále, tak se snažíme tam, jak se to prostě, jak ta platforma některá snese delší video, některá kratší, tak se to snažíme šířit. Takže my vás chceme v tomhle požádat o pomoc, takže zaklikněte si někde na tom kanále, který sledujete, někdo Facebook, někdo Instagram, někdo YouTube, ty naše kanály a snažte se pomocí lajků nebo komentářů to vlastně pomoct tomu šíření. Takže to nám pomůže. Kdykoliv se tam dá lajk nebo komentář, tak ten algoritmus to nějak vyhodnotí, že to ukáže více lidem, takže budeme za to rádi. Krmíme ty kanály několika příspěvky denně, jo. A to neznamená, že se vám všechno zobrazí. Když se tam ale zakliknete jako sledovači, odběratele, tak je větší šance, že se vám to zobrazí. To jsem chtěla právě, Peťo, tě doplnit. Dát tam to oblíbené, protože já mám teda poslední, já to mám asi rok a půl, ale poslední bych řekla 2 měsíce. Mám tak extrémní shadow ban, což je v překladu vlastně to, že ty algoritmy jsou nastaveny tak, že ani můj vlastní správce nevidí mé příspěvky třeba několik dní a jediný způsob, protože ten shadow ban, to takzvané skrývání příspěvků, protože já denně dávám příspěvky 4. A teď mi právě na jedné akci také říká člověk, který vím, že je dlouhodobý fanoušek, paní Zuzko, proč nemáte ty videa? Já říkám, ale já každý den dávám video. Já každý den dávám 3-4 příspěvky, některé si nachystám v noci, když pracuju, některé jsou aktuální, takže dávám třeba během výjezdu, ne během besed s vámi, ale během dne. A přesto to nikdo nevidí. Takže jediný způsob právě jak tomu čelit, je, že v tom nastavení si dáte to sledovat, anebo dáte si to oblíbené, protože jinak vlastně naše příspěvky nejsou viditelné. A týká se to SPD a Trikolory obecně, protože jsem si všimla, že i Tomio, který má 250 000 sledujících, já mám něco pod 100 000, tak má naraz 100 lajků tam, kde dřív mýval 1000. Ano. Tak mě rychle narůstal počet sledujících, ale už rok a půl se trvává na úrovni 69 000 a nehne se. Plus minus 5-10 nahoru a dolů, jo, čili je to evidentně jaksi regulováno, abychom se moc nešířili. Ale uvidíme, a to je opravdu klíčový problém, nakolik se nám podaří zabránit cenzuře pod záminkou boje proti dezinformacím, boje proti zneužívání dětí, boje proti násilí, boje proti nenávistným projevům a podobným nesmyslům, což všechno směřuje jenom k tomu, aby zmizely pro ně nežádoucí projevy. A už se to děje i prakticky. Asi jste si všimli, že TikTok, což je jediná celosvětová super úspěšná síť, která není vlastněná Američany, je to čínská síť, tak to je pro Američany.
vydat a já potom jdu na Facebook a tam si dohledám pana Ivana Davida na Facebooku, který se mi tam nezobrazí a nazdílím ho. Jo, takže připadá mi, že ten TikTok to opravdu necenzuruje, takže jako je to patrně dobrý zdroj informací. Ale ještě jsem chtěl použít můj dotaz, položit. Nedávno proběhla informacemi médií informace, že pan Babiš nechce s SPD udělat po volbách sněmovních koalici. Je mi jasný, že je to trošku předčasné, nicméně volič z toho byl trošku skormoucený, protože s kým potom, že jo, SPD se motá kolem těch 15%, takže s kým potom bude vládnout, když je Babiš nechce. A takže je to opravdu tak, že to myslí Babiš vážně a nepomýšlíte na nějakou koalici Spolu na ruby, která by, dejme tomu, nabízela všem alternativním stranám nějakou platformu, aby se teda volič nebál, že propadnou všechny ty hlasy? Děkuju. Já jenom velmi stručně, půl minuty, jednou větou k tomu Babišovi. Tak on, kdybychom ho vzali za slovo, tak on tím vlastně říká asi, že chce vládnout z ODS nebo něco takového. To, kdyby si domysleli ti jeho voliči, tak by mu to asi, nevím, asi by se jim to nelíbilo, takže on jenom spoléhá, že to těm jeho voličům prostě nedocvakne a bere to jako takové prostě krátkodobé nějaké politické vymezení, takže si toho nevšímejme, prostě jiná logika vládnutí tady není. Pro nás je, já jsem o tom přesvědčen, strašně důležité se prodrat do té exekutivy, protože víme, jak strašným způsobem je ničená ekonomika, jak je ničeno školství a tak dále. Takže jenom brblat z opozičních lavic nám ty věci nezmění. Takže my potřebujeme mít reálnou sílu, abychom to změnili, tak jako je strašně dobré, když je SPD na radnici ve Znojmě, tak je stejně tak důležité, aby byla SPD s Trikolorou ve vládě na národní úrovni, aby byli na úrovni krajů a tak dále. Je to strašně důležité a toho, co, že to Babiš takhle říká, tak si toho nevšímejme, ono se bude rozhodovat až po volbách podle toho, jak to dopadne. A já tě jenom doplním, Petře, protože ano, SPD, Trikolora, ale my máme vlastně, když už mluvíme o té spolupráci, tak do těch voleb v roce 25 SPD každý týden na tiskové konferenci, když zasedá poslanecká sněmovna, tak na tiskovce představuje naše odborníky. Takže my třetího do té spolupráce máme právě ty odborníky, protože my chceme, aby na těch ministerstvech za nás nebyli naši řadoví poslanci, ale chceme, aby tam byli, ať už na ekonomiku, dejme tomu Petr Mach, nebo Mirek Ševčík je taky dobrý, na spravedlnost, tady ústavní právník Zdeněk Koudelka, na sociální věci paní Kovářová, senátorka, která s námi spolupracuje, ministr zdravotnictví, ale Ivan bude europoslanec, tak to zase nemůže Já budu sedět, taky europoslanec, jo, jak jsi mě tady vlastně, zmiňovala. Jo, tak vlastně, nemůžeme sedět jo. Vlastně na dvou židlích. No, ne, určitě nejde, ne, ale napadají, budeme je podporovat. Jenom mluvím o tom, že tam jsou ti, odborníci a co čtete v novinách a ty texty těch článků a ty titulky, jednak novináři si titulky velmi rádi upravují, text bývá mnohdy odlišný, ale prosím vás, neberte to úplně vážně, protože tomuhle se říká předvolební tanečky. A teďka jsou před námi eurovolby, kde oni jsou ti nadšenci Evropské unie. Takže oni se logicky nemůžou v ničem s námi shodovat. Protože teď jsou volby do Evropského parlamentu. Na podzim jsou senátní a krajské. Tam se zase ta rétorika pootočí. Já jenom vždycky lidem říkám, nevěřte tolik tomu, co se píše, anebo co kdo kdy řekl, protože ta realita, až voliči rozdají karty a bude tady ten výsledek, tak pak je stěžejní, kdo co začne říkat. Před volbami ne. Já musím ještě jednu větu, omlouvám se, dodat, jo, ale oni od nás opisují, my když říkáme ne migračnímu paktu, ne Green Dealu, tak oni začnou taky říkat, že by se ten Green Deal měl trošku, tak trošku zrušit, ne úplně, ale tak trošku. Jo. A oni potřebují se teda od nás nějak
odlišovat, vymezit se, a tak najednou začali říkat, no ona ta SPD, ona by asi nejradši chtěla referendum o EU a to je pro nás nepřijatelné. Takže oni, aby teď jakože z těch voličů, co lavírují a možná, že vystoupení z EU je pro ně přes moc, aby je přetáhli k sobě, tak se od nás jako distancují tímhle směrem. Takže to je přesný, co řekla Zuzka, že jsou to tanečky, takže ty jeho výroky jsou zacílený na to, aby teď jako přetáhl nějaký lavírující voliče na svoji stranu před těmi eurovolbami. Jo? Takže pak zase budou říkat něco jiného. My víme, že ANO podporovala v europarlamentu s všemi svými hlasy Green Deal od samého počátku. Dokud se jednalo o podporu biopaliv, tak se to Babišovi hodilo, když EU vlastně přehodila a řekla, i ty biopaliva jsou špatný, protože se nic nesmí spalovat v těch autech, tak najednou je to pro ně jiný. Tak já být voličem, tak bych jim asi nevěřil, jo? Ale prostě volič si může vybírat a oni se teď od nás je takhle jako odlišit, takže říkají pozor, oni by nejradši z toho vystoupili. Což mají u mnoha z nás pravdu. Já si myslím, že všichni se snažíme ty politické strany nějak kategorizovat, nějak je zařadit, charakterizovat, říci, jaké jsou. A přiznejme si, že u politického hnutí ANO se nám to asi bude dařit dost těžko. Jo? Takže já bych je charakterizoval jako stranu mírného pokroku v mezích unijních zákonů. Jo? Takže oni jako se snaží vždycky se chovat tak, aby byli na straně vítězů. A když se ta situace mění, tak mají prostě zase tendenci hledat tu podporu někde jinde. Jo, čili teď Andrej Babiš sám to dělá celý život, vždycky je na té vítězící straně. Jo, vždycky jde s těmi, kteří mají převahu. Takže mu se to osvědčilo a on by takhle chtěl stát řídit jako svůj podnik. On samozřejmě touží vládnout a určitě bude vládnout i s SPD, a to za předpokladu, že mu nic jiného nezbyde, protože by jinak tu vládu nesložil. Takže pokud chceme mít podíl na vládě, tak můžeme v podstatě jenom s ním, protože se současnou pětikoalicí to nebude možný. A musíme se teda snažit, aby náš volební výsledek byl takový, aby vlastně nebyla jiná možnost, jak by mohl pan Andrej Babiš sestavit vládu. Jo, takhle to vidím. A pokud se jedná o tu poznámku, která se nám na těch besedách pravidelně objevovala, teď jsme ji nějakou dobu neslyšeli, proč se teda nespojíme s těmi podměrečnými stranami, já se omlouvám, protože vy jste to udělali, jako když jste nedosáhli úspěchu a je to tak správný, tak je potřeba říct, že ty politické strany vznikají proto, že ti jejich představitelé se nechtěli spojit a priori, jo? Jo? Proto vznikají, čili chtít po někom, kdo s náma nechce být, aby s náma byl, je dost těžký. Jo? To jako zkuste přemluvit k partnerskému vztahu ženu, která vás prostě zásadně nechce. Jo? To se nedaří. Jo? Takže jako je to problém a asi to nepůjde. Jo? Teď, když jsme byli v Prostějově na besedě, tak v restauraci náhodně jsem tam potkal Jindřicha Reichla, tak mi přišel podat ruku, já jsem mu ji podal, jsem na to zvyklý z politiky, ale vím, že to asi bude dost těžko, když nám slíbil, že nás zničí. Tak děkuji. A nemusíte být zase tak smutní, protože Andrej Babiš sice teďka říká, že taková spolupráce je vyloučená, ale myslím, že 2 měsíce zpátky říkal něco v tom smyslu, no tak volilo je tady 500 000 lidí, to je prostě 10% obyvatelstva, o těch lidech nemůžeme o nich říkat, že jsou nějací prostě pomílení, takže v podstatě tomu dal zelenou, pak zase změnil názor a je to přesně tak, jak říkali kolegové, záleží na volebním výsledku. Možné to určitě je. Dovolte mi ještě, než předám mikrofon dalšímu dotazu, ještě doplnění z vlastní zkušenosti, když jste tady vzpomínali ty podměrečné strany. Došlo k výzvě, protože mě zvou na různé, já jsem členem SPD, abychom zrozuměli, na různé tyhle ty setkání a já jsem, protože to nemůžu už poslouchat, tady ty sjednocovací tlaky, jim říkal, tak teda udělejte nějaké memorandum, vydefinujte nějaké klíčové body, vygenerujte osobnosti a pak to přineste
A pak se bude o něčem dát jednat. Do dneška neudělali vůbec nic. Vůbec nic. Tak předám další dotaz. Děkuji, já nemám dotaz, pouze dvě věty, nezlobte se, doplnění. SPD je tady v koalici s ANO, to jenom pro ty, kteří se bojí, že s ANO to nepůjde, jde to skvěle, to za prvé. Díky za to. A za druhé, ta víza k tomu spojování s těma ostatníma vlasteneckýma stranama, no tak právě ta ostatní vlastenecká strana nás tady pomlouvá a je to ta, která šíří u nás ty nepravdy, ale že mi to hrozně mrzí, že to jsou zrovna oni, ale je to prostě tak. Takže já se obávám, že zrovna s těmi se teda opravdu nebudeme a ani to není možný. Díky. Děkuji. Další dotaz, prosím tady. Novák, dobrý den. Já bych to taky trochu odlehčil, tu spolupráci s tím ANO. Já jsem měl přímo z úst nejvyšších představitelů SPD, když byly minulé parlamentní volby, zjištěno, že 14 dní předtím, než ty volby proběhly, tak Babiš slíbil SPD koalici. Až ním budete teda jednat a chtít tu koalici navázat, tak bych poprosil pana doktora Koudelky, aby tam taky u toho byl a pořádně to sepsal, tu smlouvu, protože ten Babiš týden před volbami mu zavolala Jiří Baba Merklová a on to zrušil. 100% pravda, co vám říkám, to je všechno asi tak. Jo? Takže jestli k tomu můžete podat nějaké ještě informace. Pan Koudelka u toho může být, ale vlastně politické dohody jsou vždycky nevymahatelné a nevysoudíte žádnou sankci, jenom ostudu pro ně na nejvýš. Já jenom řeknu, tady tato informace, kterou vy disponujete, se netýká voleb z roku 21, ale týká se voleb z roku 17. Protože po volbách v roce 20, ano, je to tenkrát tato informace šla i sněmovnou, ale v roce 21 logicky dostali mandát a Andrej Babiš nechtěl vládnout, takže žádná takováto diskuze nenastala. Tak další dotaz, prosím. Já bych jenom ještě do přesnění, když je tady řešil panu Koudelkovi, tak je na mysli tenhle ten Koudelka, náš Koudelka. Jestli mi rozumíte. Samozřejmě, jestli ano, mi rozumíte. Ústavní právník Zdeněk Koudelka. Aby nedošlo k mýlce. Ano. Já bych ještě poznamenal, že hnutí ANO nám taky opakovaně dodalo paní komisařku Jourovou a taky poslankyni Charanzovou a Dlabajovou, které velmi pozoruhodně reprezentují Českou republiku. To a nechceš být konkrétní, Ivane, ať lidé vědí, jak hlasují? Nebo už je dotaz, pardon. No, že si to asi každý všiml, jak tady tyto poslankyně vystupují, na které straně jsou. Ještě jsem se chtěl zeptat, jaký je plán konkrétních kroků na zkrocení cen energií, tak aby to bylo odráželo zhruba výrobní náklady plus přiměřený zisk, protože víme, že vláda s tím neudělala vůbec nic a přitom hodně odborníků říká, že zkrotit ty ceny by nebylo až tak složité. Tak máte na to nějaký návod? Já předpokládám, že nám se asi blíží taky konec té debaty, já to vezmu velmi stručně, ale my to pořád opakujeme dokola, až je to možná otravné, když říkáme zrušit Green Deal, zrušit Green Deal, zrušit Green Deal. Ale v tom Green Dealu je právě zakopaný pes. Já jsem to zmínil stručně, že 40 miliard máme na fakturách na podporu obnovitelných zdrojů, takzvaný OZE, jo, a že 60 miliard v tom, to znamená, a kdybych to přepočet na cenu za kilowatt hodinu, tak pokud platíte, řekněme, 5 korun za kilowatt hodinu, tak zhruba koruna z toho, někdo říká koruna až dvě, jsou právě ty emisní povolenky. Další zdražování způsobuje to umělé zvyšování poptávky po elektřině tím, že Green Deal znamená taky dotování těch elektromobilů, takže prostě vláda skrze tady ty Green Dealové dotace dá takhle 300 tisíc někomu, aby si nějaký firmě, aby si pořídili elektroauto, tak když dobíjí ty elektroauta místo, aby si kupovali benzín a naftu, tak poptávají elektřinu, to vyhání tu cenu elektřiny dál nahoru. Takže prostě stává se tady z té naší země taková jako ekonomika dvojího typu, kdy na jedné straně někdo si sedí pohodlně a dobíjí si elektroauto, a někde zatím v pozadí si představte, jak prostě se utváří ta cena elektřiny, nabídka, poptávka
a naproti tomu je někdo, kdo kvůli té zvýšené ceně má vůbec problémy utáhnout topení ve své domácnosti. Takže to je to, co způsobuje Green Deal. Takový prostě, že někdo si užívá za dotace něčeho a někdo jiný pak na to doplácí a trpí tím. Takže budeme to opakovat dál, zrušit Green Deal. Počkejte, to nebude slyšet. Já jsem směřoval ten dotaz ještě tam, že vlastně ten Green Deal se nejvíc rozmohl v Německu a vlastně to, že tam si porušili jaderné elektrárny, tak působí tlaky na to, abychom jim prioritně dodávali naši energii a také toto zejména navyšuje tu cenu té energie. To znamená, že jenom zrušit Green Deal jako u nás si myslím, že nebude stačit, protože hladoví Němci prostě vždycky budou chtít naši elektrickou energii. A postavit se Německu a říct prostě my vám tu elektriku nedodáme, myslím si, že to bude chtít hodně odvahy a jste na to připraveni? Já myslím, že to je ta otázka toho, což i v programu máme, zrušení obchodování s energiemi na lipské burze. A v tomhle my to říkáme jednoznačně už od doby, kdy tady ta krize s energiemi nastala. Já bych připomenul pana ministra Síkelu, který přece říkal, že pokud bychom měli nedostatek elektrické energie, tak Německo určitě omezí svůj průmysl, aby se s námi mohl rozdělit. Je to vysoce kvalifikovaný odborník, takže jenom tak na okraj k tomu. Ono, volná tvorba cen, jak si na trhu zní moc pěkně, ale trošku jinak to vypadá, pokud na tom trhu u některých komodit prostě působí monopoly nebo oligopoly, tam potom ta volná tvorba cen samozřejmě už nemá s nějakou tržní regulací mnoho společného. A ještě hezčí je, když někdo nakupuje za peníze, které si sám natiskl, jo, tak pak je otázka ke zvážení, jestli je tedy vlastnictví v každém případě nedotknutelné, když někdo k tomu vlastnictví přišel podobným zvláštním způsobem. Jo. Takže to jsou otázky, které se v nějaké budoucnosti budou v celosvětovém měřítku určitě řešit a měli bychom se nad tím trochu zamyslet. No taky to Německo teďka, nevím, jestli je to k smíchu nebo k pláči, ale potom, jak si zavřeli ty svoje atomky, měli ty plynové elektrárny, potom pan americký prezident Biden řekl, že ten severní proud nebude existovat. On po pár měsících skutečně přestal existovat. A německé prostě plynové elektrárny najednou neměly ten levný plyn. To postihlo celý průmysl a dneska se ty německé továrny obrovské stěhují samozřejmě do Spojených států, což byl ten plán, a taky do Číny. Takže to Německo bohužel asi teda, když se na to tak podíváme, ta energie bude potřebovat taky míň, protože tam prostě nebude ten průmysl. A to by zase mohlo tak jako paradoxně nám tu elektřinu zase zlevnit. Ale je to smutné. Děkuji. Další dotaz máme ještě. Ano. Jan Balík, přeji dobrý večer. Ještě jednou možná takový laický názor, když celé té Evropě zrovna nevoní ta naše jaderná elektrie, tak přece lze statisticky vyhodnotit, co se vyrobí ve vodních elektrárnách, v tepelných a tak dále, v plynových, fotovoltaiky. Prostě vyhodnotit procento vyrobené v jaderných elektrárnách, neposílat to do Lipska, ale nechat to pro nás, že jo? Jako selským rozumem. Ono, bohužel totiž možná je tady jeden silný hráč, je vůle, tam je i cesta, který mu to vyhovuje, a to je naše vláda, protože ty emisní povolenky, oni dělají, že nám to zdražujou, ale oni dělají ještě druhou stránku věci. Když se někomu něco zdražuje, tak když někdo na to doplácí, tak je někdo druhý, kdo na tom vydělává. A já vám řeknu, kdo vydělává. Vydělává na tom ČES, protože on vyrábí tu elektřinu relativně levně, dominantně v těch jaderných elektrárnách, a prodává ji draze na lipské burze, kde to zdražují ty emisní povolenky.
To znamená, ono to zvyšuje ČEZu zisk. A kdo je majitelem ČEZu? Dominantně naše vláda. Takže naše vláda, ta si z toho ČEZu udělala dojnou krávu a ta emisní povolenka vlastně funguje jako daň, ale nepřiznaná daň. Není to prostě daň, která by prošla naším parlamentem, hlasovalo by se o tom. Představte si, kdyby řekli, že zavedou nějakou novou daň, novou z elektřiny nad rámec těch, co tady už jsou, na který by chtěli vybrat prostě tady ty částky. No takže vládě to vyhovuje, vládou dosazený manažeři byli mezi největšími lobbysty, myslím, manažeři ČEZu byli mezi největšími lobbysty v Evropském parlamentu právě za ten systém emisních povolenek, protože jim to prostě vyhovuje. Jo? My, spotřebitelé, na to doplácíme, ČEZ na tom vydělává a ten obří zisk, jako 100 miliard si takhle vycucla vláda z toho ČEZu. Prostě my musíme to stopnout na úrovni té vlády. Děkuji. Máme ještě dotaz? Nebo budeme... Tak, ještě jeden. Nevadí to, pane režie. Dobrý den, já se jmenuji Pikola. Chtěl bych se zeptat na panembickou smlouvu, nebylo by lepší odejít z VHO? Druhou otázku mám, jaký má názor SPD na současnou důchodovou reformu? A třetí dotaz je, není to náhodou znevažování státních symbolů, myslím teďka, co nám prezentují mikiny českého lva, kde, co nosí Fiala, Černochová, Lipánek. Já překvapuji, že to byl asi poslední dotaz, protože myslel jsem, že jsme měli končit v 7, ale tak já odpovím asi na tu část, na tu vaši druhou otázku, což bylo... Znevažování symbolů. Ne, ne, to byla třetí, ta druhá byla, a on si každý vybere jednu. Ne, ta první byla Světová zdravotnická organizace, třetí byla znevažování symbolů a ta druhá byla důchodová reforma. Důchodová reforma. Takže já stručně zkusím odpovědět tady na tu část a vy víte, že SPD se staví proti zvyšování věku odchodu do důchodu, že jsme nebyli jako jediná strana přizvaní prezidentem Pavlem k debatě nad důchodovou reformou a že vy taky víte, že hnutí ANO s tím nejdřív souhlasilo a pak se Babiš zalekl toho, když my říkáme, že jsme jediní, kteří jsou proti tomu zvyšování odchodu. A já spolu s některými dalšími poslanci, s panem poslancem SPD Hrnčířem, tak razíme trošku jinou myšlenku, že samozřejmě, když přibývá lidí v tom starším věku a rodí se méně dětí, tak vzniká tam nerovnováha. My tvrdíme, že snažit se tu rovnováhu vyrovnat tím, že se prodlužuje věk odchodu do důchodu, nemůže fungovat, protože konec konců přibývá lidí, kteří, i když jim formálně prodlouží věk, tak nejsou ze zdravotních důvodů schopni té práce. Takže to, co by dávalo větší smysl, je, kdyby se trošku omezila ta... My tvrdíme, že kdyby třeba se vrátilo na základní školu 8 let místo 9, tak by děti končily základní školu ne v 15, v 16, ale ve 14, v 15, nekončily by střední školu v 19, 20, ale v 17, 18. Prostě by se dostal na pracovní trh jeden celý ročník dříve a to by zvýšilo počet těch pracujících. To znamená, ten pobyt v pracujícím v pracovním věku se moc nedá podle nás prodloužit tím, že se zvýší ten věk odchodu do důchodu, ale bylo by efektivnější naopak to prodloužit ten pobyt v tom pracovním věku tím, že se nebude studovat tak dlouho. Druhý problém je, že vláda tady podporovala dlouhodobě takovou absurdní myšlenku, že by měl pomalu každý člověk mít vysokou školu a navyšovala dotace pro veřejné školy na studium a masivně se studovali prostě takový soft obory jako diplomový práce na téma genderová studia a tak dále. Jo. Takže ty rezervy jsou spíš v té dolní části té věkové kohorty než v té horní části. Já přenechám tu pandemickou úmluvu, proti které jsme jasně vystupovali od počátku a vůhu na panu doktoru Ivanu Davidovi, protože on je aktuálně europoslancem. A k těm mikinám, já myslím, že nad tím se každý z nás podivuje, kroutí hlavou.
tady na Moravě bychom řekli chucpe. Já osobně si myslím, že je to problém etický, ale z právního hlediska to údajně není zneužívání, protože tu mikinu oni si objednali jako soukromé osoby, to, že si to objednali v nějakém množství za množstevní slavu, já toto vnímám spíše jako problém etiky těch daných osob, ale naprosto chápu vaše pohoršení nad tím, protože já jsem si původně myslela, že je to vtip. Já jsem nedokázala pochopit, jak může český lev, naštěstí naše moravská orlice byla vypuštěna, ale český lev drží náboj a pod ním tam je celý muniční sklad a naše vlajka se naraz stává stříbarevné, pětibarevnou, jako je to šílené. Ale já myslím, že to spíš hovoří o těch lidech. Ale oni přeci válku propagují od doby, kdy vládnou. O mobilizaci mluví, o posílání našich, to, že oni říkají, že jsme ve válce, to samo o sobě je lež a chybný čin. Ano, ale. Já to vidím tak, že za naše peníze, za vaše peníze, to je jedno, jak to říct, oni vlastně z těch daní se zabývají něčím, co vám absolutně nic nepřinese a ještě vám to uškodí. Světová zdravotnická organizace byla užitečná organizace. Ona původně vznikla jako organizace, která bojovala proti epidemiím šířeným námořní dopravou. A postupně začala jaksi přibírat další problémy týkající se veřejného zdravotnictví a nakonec zdravotnictví vůbec. Ale protože získala obrovskou moc a vliv, tak se postupně jaksi přeměnila v takovou vlivovou strukturu a ty návrhy, které teď vycházejí, jsou nebezpečné pro svobodu člověka. Takže si myslím, že prostě potřeba je odmítnout. To, že něco bylo přijato, neznamená, že to bude i v praxi akceptováno. Že to bylo přijato jako nějaká norma. Může to být odmítnuto tím, že se podle toho lidé nebudou řídit, protože každá akce vede k reakci a toto je jeden z možných způsobů, taková občanská neposlušnost, jak se vyhnout důsledkům rozhodnutí, která jsou škodlivá. Děkuji a než poprosím naše kandidáty o závěrečné slovo, tak dovolte do vysvětlení toho, co mi teď připomněla Zuzana Majerová před chvíli. Já když jsem naše hosty představoval, tak jsem v těch krátkých medailoncích vždy zmínil jejich členství v těch či o něch stranách. A proč jsem to udělal, to mě připomněla teď Zuzana před chvíli. Udělal jsem to proto, že to za prvé je fér, za druhé, že to vypovídá něco o těch stranách, ve kterých byli a stali se natolik nesnesitelné pro konzervativně národně smýšlejícího člověka, že v nich už nemohli vydržet, to znamená, vypovídá to mnohé o těch stranách. Tito lidé zůstali pevní v zásadách. A za třetí, a to je snad to nejpodstatnější, proto jsem to zmiňoval, že to je ten nejpádnější důkaz toho, že tady sedí spíše levicově smýšlející Ivan David, spíše spravicově smýšlející Zuzana Majerová nebo Petr Mach a dokážou se sjednotit pod jednou hlavičkou a jdou za cílem pro prospěch této země, pro budoucnost této země a není v tom problém. To znamená, vypovídá to mnohé o tom, že kdo se opravdu chce sjednotit, tak to dělá. Děkuji za pozornost a poprosím teda o závěrečné slovo. Já moc děkuji za tu diskuzi, za setkání s vámi a ještě jednou vás prosím, přijďte k těm volbám, volte kandidátku SPD a Trikolora, protože ti zastánci Fialovy vlády, ti tam poslušně naběhnou. Pro ně jsou ty eurovolby takovým svátkem a nesmíme dopustit, aby člověk, který smýšlí euroskepticky a konzervativně, aby zůstal doma a přenechal jim další pole k tomu,
aby na nás uvalovali další a další regulace. Takže děkuji a těším se s vámi někdy dál. Nashledanou. Já děkuji za příležitost zde promluvit a chtěl jsem říct, že občas dostávám otázku, co já ze svého místa mohu dělat, když jsem třeba elektrikář. Zajímají mě záležitosti týkající se vývoje společnosti. Všichni můžeme udělat to, že sdílíme myšlenky, se kterými souhlasíme a šíříme je. To můžeme udělat všichni. Je to velmi užitečné a vede to samozřejmě k pozitivním výsledkům, protože tím zvyšujeme šanci svého úspěchu. Děkuji. Kluci už mi vyfoukli, už jste mi ten rybník vypálili, takže ano, jejich voliči pětikoalice k eurovolbám vždycky chodí. Ti naši byli ti, kteří mnohdy nechodili nebo nevěděli, koho volit, tyto volby vypouštěli. A pokud chceme něco změnit, tak opravdu právě my musíme ty naše voliče motivovat k tomu, že jít volit do Evropské unie v rámci hájení zájmu České republiky je v současnosti víc než nutnost. Já vám moc děkuju za pozornost, za to, že jste tady s námi byli tak dlouho a v rámci vašich kulturních akcí ve Znojmě mám ještě milou povinnost vás pozvat, protože náš bezpečnostní expert Tricolory David Bohbot, původem narozen v Izraeli, ale 26 let žijící v České republice, bude tady u vás ve Znojmě 9.5. v 16.30 v hotelu Mariel. Jednak mít autogramiádu své úplně nové knihy, jejíž jsem byla kmotrou o budoucnosti Evropy, migraci, jmenuje se to Pravdy a lži. A všichni jste srdečně na tuto debatu, autogramiádu této knihy zváni. Takže ještě jednou 9.5. 16.30 Hotel Mariel. Děkuji vám. No a ještě, já jsem teda sice ajťák, ale naopak, mě už je ten elektronický svět trošku odporný, jak ho tlačí všichni hlava nehlava. To znamená, nezapomínejte se stýkat s vašimi známými, s vašimi kamarády. Nemusíte se bavit o vašich myšlenkách jenom se stejně naladěnými lidmi. To víc hlasů nepřinese. A nestrácejte ani čas takovými těmi zarytými svazáky, kteří vždycky budou volit pěti koalici. Nepřesvědčíte je. Ale existuje většina lidí, který tady tohleto nezajímá. Ani třeba neví, že jsou evropské volby. Zkuste se jich zeptat napřímo. Hele, tady tohleto si myslím, že by se mělo udělat. A oni ve většině případů vás vyslechnou, budou s váma souhlasit a k těm volbám půjdou. A způsobí to, že ta pětikoalice bude mít míň hlasů. Díky.